vítám vás. Moc nás těší, že je o přednášky Pierra Lacheze takový zájem, neustálý a neupuchající. Dobežka praská ve švech. A když jsme s Pierrem vymýšleli téma dnešní, to se bavili o tom, co vlastně je dobré řešit, co bychom měli, čeho bychom se mohli dotknout, tak jsme se dostali v debatě zase už probíraným tématům změna paradigmatu a to, jak lpíme na těch starých vzorcích a na těch starých zkušenostech a čím dál víc zjišťujeme, že vlastně nám jsou k ničemu a že se s nima nedá, že se nedají používat dneska. Protože jak už jsme v tom novém paradigmatu, tak ten starý svět, který už vlastně nefunguje, neexistuje, tak ty zkušenosti vlastně jsou nepřenosné, jsou nepoužitelné. Bavili jsme se taky o tématu svobody, ať už v životě, v umění a zároveň těch vzorců a těch starých zkušeností a těch návodů, které neustále jako společnost potřebujeme a nebo si myslíme, že potřebujeme a že podle nich je potřeba žít. Že nám někdo prostě jako dává nějaký vzorce, nějaký návody, jak se to má dělat. Shodou okolností, a přišlo to prostě úplně přesně k tomu tématu, až když bylo vymyšlený, tak přišla možnost udělat přednášku tady, na Dobežce, což si myslím, že je ukázka toho prolnutí a ty symboliky toho, ty svobody, protože tady samozřejmě to je divadlo sklepácký, divadla sklep, kde improvizace při jejich besídkách a akcích a divokých balábile, která tady probíhají, hraje hlavní roli. A oproti tomu se dá říct, že scénář pevný je něco jako ten návod, který se snažíme dodržovat. Takže si myslím, že ta symbolika tady krásně funguje. A takže jsme se bavili o tom, jak žít život bez návodu. A téma nebo název toho dnešního večera vyplynul duše se ptá proč, ďábel se ptá jak. Aby jsme se na to téma naladili, vy, co znáte přednášky ze zvukových lázní, tak víte, že vždycky začínáme nějakým zvukem, nějakým léčivým zvukem, který nás může trošku dovést zvenku dovnitř, trošku nás skoncentrovat a naladit. Dneska jsme donesli, jak vidíte, tady ty krásný gongy, prastarý rituální nástroje ze staré Číny, zemský gong a větrný gong. Máme speciální gong, který už se pomalu rozeznívá. Tak si zkuste jenom tak stišit, sklidnit a naladit na ten zvuk. Pro někoho bude velmi libý, pro někoho může být možná strašidelný, možná i nepříjemný. Zkuste se tomu otevřít a jenom ponechat sebou prostou. Klidně si zavřete oči a jenom se uvolněte a nechte na sebe působit ten zvuk. Thank you.
Toto byl takový jemný úvod, zároveň poutávka, jak už mnozí znáte, tady jsou další léčivé nástroje zvukových lázní, které si můžete samozřejmě po přednášce vyzkoušet. A tento víkend je i seminář léčivé tóny. Když jsou ještě poslední asi dvě volná místa, tak můžete se to zúčastnit. Ale teď, když už jsme takto naladěni na stejnou notu, tak je nejvyšší čas pozvat na pódium naše vzácné hosty, Pierre Lachaise a Milana Buchtu. Myslím, že opačné pořadí, že jak je dobrým zvykem, takže poprosím Milana, aby se uměl svým. Dobrý večer. To je hodně těžký. Jak to ten? Tam to tady krásně tak rozloudal. Nedá mi to, a než začnu mluvit... Než začnu mluvit o Pierrovém CDčku, který teď mě provází autem, tak bych ještě chtěl říct, když Dan tady vzpomněl všechny ty nástroje, tak já jsem si teď už ve vestibulu domlouval s tou Žínkou, která tady tak proplouvala, tou křehkou dívenkou. To je Danova žena a já s ní občas ulehám právě na to zvukový prtno a ona mi tam prnká. Nikoli se mnou, vedle. Je dobře, že se ozvala, funguje to. Takže jenom to chci říct, že jsem si říkal, ušetřil jsem si cestu do Tibetu, protože po hodině na tomhletom prtně se opravdu to tělo nějak záhadně srovnalo. A druhá věc, která mě ještě od nich potěšila, ona mě s tím seznámila, jsou takové sloupy, ve kterých je spousta semínek a různých větviček uvnitř asi. A ten sloup, když se převrátí, tak třeba 8 minut dokáže fakt jako dělat zvuk vodopádu nebo něčeho sypajícího se a to takovým způsobem vyčistí hlavu před spaním, že já když usínám a nepovede se to na první otočení, tak mě úplně lekne potom to ticho, který potom nastane. Tak to ten jenom jsem chtěl. Ten sloup je vedle na pódiu. Pardon? Ten sloup je vedle na pódiu. Jo, v menším, ano, oni jsou různé velikosti a já mám takový, já nemám rád ty malé věci moc. A teď si právě, když jsme tady tak trošičku se nechávali uspat, udindat tím Danem, tak jsem si uvědomil, jak je velká radost, že Pierre se nějakým způsobem dostal až do finále s písničkama, který poctivě, aspoň co já pamatuju, hraje na 4 dohodách a ty písničky jsou v průběhu času, já do vás moc nevidím, tak mžourám, jenom pardon. Bych pořád koukal jenom na ty přední tady. Takže ty písničky postupně, co já 10 let můžu sledovat, tak zrajou, jsou pro mě čím dál srozumitelnější. Některé věci v těch písničkách jsem prosím vás pochopil až nedávno. Takže nevím, co to tam Pierre zase schovává v těch jednoduchých větách, ale ty souvislosti jsou tam fakt jako mohutný. Jedna z prvních písniček, která se mě strašně líbila na 4 dohodách, je, kdy tak veselé zpíval, jo, v naší rodině máme chytrýho tátu a chudáka mámu. Jo, asi si to dá umíte představit, že jo. Je tam ten krásná písnička Poutník, ten tulák mezi světy. Já to tady tak jako jenom proběhnu. Je tam písnička krásná o tom, jak programy nám běží v hlavě. A já až teprve teď, když to mám v autě, tak jsem si to opravdu detailně několikrát poslechl, protože v tom autě mám na to čas. A zatímco jsem nastupoval do auta po přečtení mailu s takovým trošku idiotem, ještě pořád si myslím, že to trošku idiot je, tak jsem zjistil, že po několikáté písničce už mě to bylo úplně jedno.
zjistil jsem, jak vlastně snadno se dá vybočit z toho rytmu. Takže jenom chci říct, že pokud máte pocit, že se právě necháváte těma idiotama vyvíjí nějak jako vykolejit, tak v autě potom se to dá krásně napravit, například s tím CDčkem. On je to takový archaismus. Říkal Pierre, že už je to takový, že kdo by kupoval dneska CDčka v době MP3, a já je začínám mít čím dál tím víc rád, protože je to takový ten otisk toho autora. Je to i krásně, je to příjemný vzít to do ruky a strčit tam tu placku a vědět, že prostě jsem se i spolu podílel na tom, co se dělo. Vznikalo to několik let, jsem slyšel, že to nebyla sranda, a co se mi na tom hrozně líbí, že tam jsou i vsunutý právě nějaký, ty, teď to nazvu hloupě, ale ty keci Jardovi, jo, ty suproví a ty, jak tam vlastně na těch čtyřech dohodách, jak to probíhá, právě třeba do té písničky, kde se zpívá v tom dělej vše, jak umím nejlépe, jo, a o tom štěstí, jak se ten okamžik štěstí má natáhnout na celý život, tak to jsem si jenom dovolil, protože to je po dlouhé době zase přírůstek do těch pěrových CDček. A jak jsme seděli na pivě, tak jsem přemýšlel o tom, jak bych to CDčko, jak se mě občas ptají kluci, co jako, proč bych si to měl kupovat, a přišla mě k tomu jediný takový věm. Je to něco jako, když vejdete s takovou nejistotou do hospody, jestli jako je všechno, jo, a nevíte co, a jeden z toho davu se zvedne a řekne, pojď v klidu, sedni si tady k nám a pokecáme, tak takovýhle nějaký věm z toho mám, protože je to něco jako, pojď, budeme tady dohromady, já tě zaleju tím, co zpívám, takovým tím přirozeným, hezkým, jednoduchým, a přitom, no, vůbec to jednoduchý není, ale tak to mě udělá radost, protože všechny ostatní CDčka, co jsem doteď vlastně mohl poslouchat, tak ty jsou trošku jako vlastně šílenější, jsou takový divočejší, a o to je mám potom radši časem, až si na ně člověk zvykne, že? Takže to je taková vsuvka, co se týče té hudby a zvuku. Já mám ve zvyku mluvit o těch knížkách a už mě to začíná trošku samotnému vadit, že vlastně já jako přijdu a začnu říkat, kupte si tu knížku nebo něco podobného. Tak jsem si to trošičku přehrával, co bych já tak mohl k tomu ještě říct, protože už jsem toho fakt řekl hodně. Už se mě jeden pán ptal, jak kde to pořád beru, jo? Jestli mě to někdo píše nebo jak to dělám. A jenom bych chtěl předeslat, že žijeme v době, která je tak převratná, že se podle mě nestíhá tady v tom téměř nikdo orientovat. A jestli v 90. letech, před 20 lety téměř, Pierre napsal tu cestu, novelu Cesta, která vždycky jsem říkal, jak je krásně jednoduchá ke čtení, což platí. A teď už musím opět při dalším čtení jenom smeknu před tím, jak ji čtu pomaleji, trpělivěji a jak tam vlastně zase nacházím. Dneska ve vaně jsem našel takový moment, znovu, já jsem si to otevřel na tý zelený, kde to začíná vlastně se rozjíždět. Já jsem takový nabuzený dneska. Já jsem si dal masalu půl litru, do toho ještě čaj, litr. Teď ještě, Pierre si dává pivo, já si dávám čaj, tak litr jsem si dal. Je to takový, a ten zvuk do toho, a mě to tak rozjelo krásně. A teď jsem si vlastně vzpomněl na to, jak jsem v té vaně četl ten moment, kdy hrdina té knihy, jako malý kluk, vyleze na půdu s tím, že zase půjde do nějaké truhly, ve které mu dědeček zanechal nějaký starý rukopisy, který on četl úplně ho to pohlcovalo, příběh, který tam našel. A ten moment, který jsem dneska četl, mě úplně se z něho zase zvedly chlupy, tak se odehrál, tak tam se stalo to, že on vyšel na tu půdu a v té truhle přibyly další listy, ač tam nikdo kromě něj nikdo nechodil. No a takže začal zase číst a odvíjel se takový příběh, kdy ten dědeček v podstatě shrnuje veškerou moudrost, kterou si umím vůbec představit, tak jednoduchýma slovama, že to tady ani nebudu citovat. Nemá to cenu, jenom bych to kazil, protože nevím, jestli umíte tak rychle poslouchat, jak já umím číst. A naopak. Každý nechce do toho namočit. Jenom chci říct, že to setkání s dědečkem je pro mě osobně taková zvláštní vzpomínka, protože
já jsem měl 3 dědečky. Jeden z nich byl takový despotický tyrán, po kterým jsem toho zdědil tolik, že se s tím pořád ještě rvu. Já jenom teď udělám vsuvku, jo. Já tady mám moji bývalou ženu. A ona, když jsme odpoledne debatovali o něčem, tak jsme narazili na takovou věc, že syn je nemocný a tak. Já jsem říkal, já jsem nebejval vůbec nemocný. A ona říká, počkej, jen si vzpomeň, bylo ti 30 a najednou ledviny, jo, a už si ležel jako a už se strápil a tak. A já jsem jí řekl, tak jsem to tam střel, to jsem měl ale z tebe. Zafungovalo to perfektně, protože zase přesně jako se vždycky ta žena ozve, to je úplně super. Tak jsem hned tam měl na to spoustu argumentů o egu a podobně, což je pravda. Má pravdu, naprostou pravdu a nic než pravdu. Takže takhle to je. Taky jsem pochopil díky ní, že žádné ženy, se kterou člověk se v životě setká, se nemůže zříct v tomhle životě. To znamená, čím líp se potom s těmahle bytostma vychází, protože pro chlapa je to jakási bytost, která dělá věci, které nejsou pochopitelné, ale musíme je akceptovat. Je to vlastně něco podobného, jako teď jsem slyšel takovou věc, kamarád s tím přišel, on je programátor, ale občas teda přinese perlu a on mi říká, to je zajímavý, jak slyšel nějaký rozhovory, aby plynulo z toho asi tohleto. Chlap přišel z hospody domů a žena mu říká, co tam v té hospodě jako děláte? Furt jako, no my se tam bavíme takhle, jo, s Karlem. A o čem se furt bavíte? Jak to jako probíhá? A on říká, no tak my se tam bavíme o různých věcech. A teď abych to nesplet, jo, tak já to řeknu tak, jak to má být od začátku správně. Jsem se do toho teďka trošku posunul z druhé strany. Ten rozhovor totiž vypadá tak, jak to včera proběhlo, když jste byli v té hospodě, se ptá kamarád kamaráda, pardon. A on říká, no prosím tě, tak přišel Franta, rozumíš, takže on něco řekl, já jsem mu na to něco řekl, teď on na to zareagoval, taky něco řekl, já jsem zase na to něco řekl, pak on něco řekl, no takhle to běželo, vlastně bylo to velmi příjemný, pak přišla moje žena, něco řekla, já jsem chtěl něco říct, ale ona zase něco řekla. Já jsem jí na to chtěl odpovědět, ona zase něco řekla. A když jsem jí na to chtěl zareagovat, tak ona zase něco řekla. No a tak to šlo celý zbytek večera. A pak jsme šli domů. Takže to je ten duch toho rozhovoru, kdy člověk musí fakt být hodně bdělej, aby se nestratil v tomhletom. Teď se mi ulevilo. Proto vlastně považuju i tu muziku, i tu knihu, kteroukoliv vlastně odpěra. Já si totiž myslím, že všechny směřují k jednomu cíli. A to je jakýsi dotyk klidu, dotyk harmonie, dotyk radosti, dotyk toho místa, kde už se nebojuje, kde to všechno funguje samo. A zatímco tohleto je, zatímco cesta je barevná, pěkná knížka, seřazená podle barev čaker, takže ono vás to vlastně už při čtení snad nějak může i motivovat k tomu, abyste se přelaďovali už jenom tou barvou. Pustíte si k tomu třeba nějakou muziku, nebudu ani nabádat kterou, že? A ona ta knížka si vás vezme a pokud si na ní dáte ten čas, vždycky tomu říkám, ještě k tomu říkám teď už jednu věc, co jsem si všimnul letos. Co se děje, protože ono se něco ve vzduchu pořád třepotá víc a víc. Tady okolo nás, pokud si chce na tu knihu člověk udělat čas, čím víc, tím líp. A klidně toho přečíst jenom velmi málo. Dokonce v současné době je v tiskárně kniha Den svatého Ignora, nově ilustrovaná, tak to jenom říkám, abyste se těšili, protože už knihkupci se těší ještě víc než my. Já se na to třesu úplně, jako, protože ty ilustrace jsou takové, že už jenom to je to, jak v těch starých ilustrovaných knihách, že se těšíte, až bude další obrázek. A Pierre tam v té knize píše mimo jiné, že ty knihy by se měly číst tak, jak má člověk chuť. Nemáte-li už sílu, pokud vás ta kniha mate, zavřít, nechat jí bejt, klidně ji nechte ležet. Ale pokud vás uchopí, je to to nejlepší, co může být, odevzdat se tomu a prožít si ten příběh. Já jsem při té příležitosti, protože tahle ta kniha je neuvěřitelně příběhová a Pierre pořád opakuje, že to je novela proto, aby každému došlo, že to je jenom taková jako
takový průlet, takový roztáhnout křídla a letět. Je to fakt tak krásně psaný, že ta imaginace, která potom se u lidí dostavuje, nebo ty pocity, které mají, jsou úžasný. A to souznění s těma staršíma generacema, s těma dědečkama, s těma našima rodičema, si myslím, že tam opravdu nastává, aspoň u mě. A je to dost podstatný moment. Já jsem měl takovej sen, já vám ho musím říct, a nebyl jednou, byl několikrát, a ještě navíc během dne se kolikrát dostavil zpátky a ještě prokreslenější a postupně se to stává čím dál tím jasnějším. Zkusím to tak nějak načrtnout, abyste tomu rozuměli. Středobodem toho všeho je vana. Na nožičkách. Taková ta pěkná, veliká, fakt pěkný oblík vary. Ona je taková jako kdyby přírodní. A v té vaně je spousta červené vody a část vody už je modrá. Nad tím je takovej, jestli znáte orloj, víte, co je orloj, tak tam je těch 12 kruhů, co se týče měsíců, těch znamení. A úplně tak stejně, akorát tenhle ten je veliký, tohleto kolo je veliký, tak tam jsou kohoutky, takový kohoutky, veliký, takový ty litinový, hezký, s těma kolečkama. A nad tou vanou jsou dva červený a modrý. Ten zbytek je někde, ten nevidím, ani barvy tam tomu nevidím. Ale ten červený je dost podstatný, protože na tom je zaschnutá poslední kapka červené vody a v té vaně je většina té vody červená. Odhaduju tak 3/4, abych byl poctivý. Třetina nebo čtvrtina už je modrá a mezi tím se vytváří ta fialová. Nerozuměl jsem tomu, dokud nezačal hlas sám vysvětlovat v tom snu. Ta červená energie je energie věku ryb. Proto když vám žena, ať už současná nebo minulá, pije krev, tak je to ta červená. To je ten způsob, kterým jsme nějakým způsobem asi bojovali o tu energii. Je to způsob, kterým se dalo komunikovat 2000 let ve věku ryb, kdy ta dualita vítězila a kdy jsme si mysleli, že my jsme něco jiného než někdo jiný. Šlo tam vždycky o princip nadřízený, podřízený. Tento princip skončil a už není dále živé. Vtip je v tom, že tato energie tady pořád ještě žije mezi ostatníma lidma. Lidi naladění na energii nadřízený, podřízený, tuto energii mají a i přesto, že dostávají tu božskou modrou, tak ji velmi snadno přetransformují na tu červenou a buď jako podřízený ji snadno odevzdají tomu žroutovi, tý červený, těm manažerům, sežerou tu červenou manu, na kterou umí jezdit. Je to starý palivo, ale prostě si ji od někoho vezmou. No a takhle to funguje mezi lidma, kteří zůstávají někde opodál. Někde zůstávají ve světě, který znají, bojí se jít do toho nového světa. Čím víc si tohle uvědomuju, tím méně se jich vlastně bojím a tím víc chápu jednání spousty lidí, kteří jsou vlastně dodnes agresivní a nějakým způsobem chtějí někoho uzurpovat. A taky vidím, jak vlastně směšná hra to je. Ten modrý kohoutek už tam prostě teče naplno do té vany, už je spousta energie modrá, ale tam už je to jenom, prosím vás, o komunikaci a o naprosté rovnosti. Když ke mně kdysi vlastně promluvila nějaká síla, o které já říkám božství, tak říkala, žádné hry jiný už tady nemůžou být hraný. Už je to jenom o naprosté rovině mezi všema. Od lidí počínaje přes naše babičky, prababičky s veškerým pochopením. Soused, největší kretén, ano, ale napřed se vyrovnám do jeho hladiny a je jedno, co on dělá. Já k němu budu přistupovat na té rovině. To znamená, já přijdu s modrou. Já přijdu modrý. Jestliže budu rozhozený a budu cítit, že to ve mně vibruje a cítím se, že jsem červený, tak tam nepůjdu. Nemá to smysl, protože se utkáme na hraně té červené energie. Myslím si, že ty knihy Pierovy mají tenhle ten princip tam propašovaný. To znamená, je úplně jedno, kterou kapitolu budete číst v které knize a je úplně jedno, čím začnete. Protože
jsem si uvědomil, že těch knih v knihkupectví, čím lesklejší obálka, tím je to zvláštnější kniha, že už se vlastně snaží každý jenom jako prodat. Všimněte si, že my třeba máme klidně půl roku vyprodáno. Je to tím, že tu knihu jsme chtěli pořádně připravit a není to dělaný na biznis v první řadě. A mám radost z toho, že třeba i tiskárna, která to tiskne, tak paní, která to celý chystá, říkala, dej nám radši trošku času, ať se to nachystá. Ženský nemají rádi, když to je nedoschnutý. Oni se s tím radši mazlí a tak dál. Prostě celý ten průběh, Pierre to neodflákne. On řekne, radši ať to chvilku počká, ale dodělá to pořádně. A tahle ta laskavost a tahle ta modrá energie, kterou vlastně jsem si uvědomil, že od toho Pierra teče, kudy chodí, tak to je možná to, co by nám mohlo pomoct, aby jsme spolu zažívali něco jako ten vzájemný souhlas. Já totiž, mně se nemusí líbit, co dělá soused, ale můžu to taky pochopit. A pokud to pochopím a stane se tomu součástí, tak to je věc, která si myslím, že to je zázrak, který se tady začíná všude dít. A díky tomu nebudeme muset znásilňovat svoje děti. Nebudeme muset vlastně s nima bojovat. Necháme je vyvíjet takovým způsobem, jakým se jim líbí, jak se jim to vlastně líbí, jak to mají v sobě. A možná si i vzpomeneme na to, jak nám bylo dobře, když jsme dělali, co se nám líbilo. Protože já právě ve chvíli, když jsem v té vaně, smeju ze sebe něco starého a začtu se do kterékoliv z těch knih. Mimochodem, ta psychologie souhlasu je perfektní v tom, že tam zajedete do kterékoliv kapitoly. Opravdu, nekecám, Pierre by si myslel něco jiného, ale já to otevřu někde na nějakým tématu. Zpravidla je to téma, který mě v tu chvíli zrovna i zajímá a prostě začnu číst a funguje to. A to jsem tomu vlastně víc než rok téměř nerozuměl, ale strašně se mi to líbilo. Takže je to možná, znovu to zopakuju to slovo, ta laskavost. Protože někoho laskat v dnešní době, kde se to děje, že jo? Dokonce si myslím, že už se to hýbá i za hranicema docela hodně, protože pro mě třeba je Německo národ, který je takovej hodně stuhlej v mnoha věcech. A v jiných je zase dynamický, což zase my nevidíme a nechápeme. Ale hrozně mě nadchlo to, že kamarádka mě napsala předevčírem, že v Německu se najednou, ona je Češka, ale žije tam už asi 18 let. A říkala, že jí zastavil policista a ona už právě říkala, já už jedu na tu modrou, jak umím. Ale ten policajt prostě říkala, on mě normálně vlastně začal úplně rozrušovat, protože něco mlel, nějaký nesmysl. A ona říkala, a já jsem si stoupla, vydýchala jsem se a řekla jsem mu, můžete se mi dívat do očí, když se mnou mluvíte? A on si tam pořád něco povídal, drmolil a četl a ona mu říká, můžete se mi dívat do očí, prosím vás? Můžeme spolu tady komunikovat jako lidský bytosti? A on na to tak kouknul a říká jí, já vůbec nevím, co po mně chcete. A ona říká, to je právě ten problém, tak jak spolu máme něco řešit? Říká, takže je to asi potřeba navzájem si i udělit ty lekce, aby jsme se sami sobě věnovali a hlavně, aby z nás šla ta modrá barva, kterou si myslím, že ty indigoví děti dostatečně jasně deklarují, jak to vlastně tady bude. Teď jde jenom o to, jestli my pořád budeme tu červenou vlastně energii pořád a pořád a pořád degradovat, že jo? Tu energii, teda tu modrou energii na tu červenou a použijeme ji, přetransformujeme ji vlastně na to svinstvo, když bych to takhle řekl, který vlastně už nás stálo 2000 let utrpení a Bůh ví, co bylo předtím. Takže to je asi takový můj zjednodušený návod na to, jak se trošičku dál posouvat sami k sobě a nevymlouvat se, začít u sebe. Je mi úplně jedno, na jaký palivo jedeš ty, já jedu na modrý. A ode mě se dočkáš jenom komunikace. To si myslím, že by mohlo stačit. Ta psychologie souhlasu prakticky o ničem jiném nemluví, než o pochopení a o souhlasu. Stačilo to takhle?
Už nic neříkáte, už to máte asi. Tak to je taková moje vstupní. Taková moje vstupní trošku tady troufala, taková pěna na to pivo, který teď teprve přijde. Takže děkuju za pozornost a prosím tě. Takže já jsem si říkal, asi nevím, jestli tam pan osvětlovač, ale pokud bych mohl trochu vidět do sálu, tak bych to uvítal, a pokud ne, tak prostě budeme mít takovou, kdy budete mít denní hodinu. Jo, paráda, moc děkuju. Velice mě Milan potěšil i tím, jak na závěr řekl, že to byl ten návod na to, jak to dělat. Protože já jsem chtěl říct k tomu tématu, které bychom dneska se pokusili zpracovat, že ono to může působit. Duše se ptá proč, ďábel se ptá jak. Člověk, řekl bych skoro automaticky, udělá to, že má nějaký preference. Možná, že si řekne duše, je lepší, že jo? Ona se ptá, proč? Někdo jiný se říká, je blbá, že se ptá, proč? Ďábel se ptá, jak? Někomu se to líbí, někomu ne. Někdo preferuje ďábla, někdo preferuje duši. Někomu je tady to sympatický, někomu zase to druhý. Ale já bych vlastně celý ten večer chtěl směřovat k tomu, že obě ty otázky jsou zcela legitimní. Že není jedna z nich lepší a druhá z nich horší. Že to není tak, a konec konců se domnívám, že ten starý model, říkejme mu klidně teda červený, abych mu radši říkal rudej. Já jsem dokonce jednou měl takový sen v době, kdy jsem se zabýval hodně alchymií, a měl jsem takový sen, že jsem měl dvě auta. Jedno to auto mělo právě rudou barvu, a jedno mělo magendovou, nevím, jestli znáte tu, jak vypadá magenda, jo? Někdy je to vidět, když třeba zapadá krásně slunce. Tak je to takový, není to ani čistě fialová, je to taková svítivější fialová. Jsou některý lidi, kteří tvrdí, že to, ona je základem vesmíru v tom smyslu, a že jí odpovídá i nějaký tón hudební. A ty auta měly značky, a to rudý auto, na té značce bylo napsaný chaos, a to magendový, tam bylo napsaný kosmos. Už, a to je to moc dlouho, co se mi to zdálo, ale vím, že mě to nesmírně zaujalo, že jsem si říkal, že i tam je jako kdyby ukazovaný, kam která ta cesta vede. A mám dojem, že ten určitý model, který máme zažitý, a slyším to často od svých klientů, a někdy s tím člověk musí sám bojovat, je buď a nebo. Jo? Je to tak nebo tak. Mám jít tam anebo tam. Jako kdyby nebylo možné ty cesty spojit, jako kdyby nebylo možné dosahovat toho, co říká Einstein. Jsem moc rád, že dokonce i v televizi se dneska můžeme podívat na to, že to byl taky člověk, kromě toho svého génia, kterým disponoval, a že taky měl problémy se ženama, docela velký. A on vlastně mě velmi zaujal, že říká se, že on když vyčerpal ty možnosti, které mu poskytovala ta fyzika, to, čím se zabýval vědecky, tak samozřejmě začal komunikovat s něčím, čemu by ten Jung musel říct nevědomý, čemu třeba ten Einstein říkal třeba stvořitel, ono je to vlastně jedno, jak tomu člověk říká, řekněme, že to je něco metafyzického, co nás přesahuje. A on třeba mě jako první zaujal větou, která byla čistě psychologická, protože řekl, žádný problém není řešitelný na úrovni, na které jsme ho vytvořili, protože tam je to jenom to buď anebo, jo? Tam jsou jenom blbý rozhodnutí. Dám se vlevo nebo se dám vpravo. Problém je řešitelný pouze z vyšší úrovně. Ne z tý, na který jsme ho vytvořili, protože tam se manifestuje. Jo? Tam se ten problém manifestuje. Ale pokud ho chceme řešit, tak ho musíme přerůst. To znamená, proč buď anebo? Zkusme hledat spojení. Zkusme hledat tu vyšší oktávu, která spojí obě ty cesty. Máš, my jsme takový chytráci, kteří řeknou, že od soutoku Labe s Vltavou dál teče jenom Labe. Máš, si to chcem zjednodušit, že jo? Jasně, že to je nesmysl. Co tam všecko teče za řeky, jo? Akorát, že nám se to nechce vyjmenovávat. Ale bylo bychom přesnější, jo? Kdybychom vlastně to všechno tam takhle propojovali jedno s druhým a uvědomovali si právě ty souvislosti.
Takže já bych nejdřív se pokusil trochu přiblížit, řekněme, v čem se ty cesty odlišují, v čem je každá z nich specifická. Začal bych u té duše. Myslím si, že ta je pořád ještě taková, co víc podobá té popelce. Ještě není úplně emancipovaná, zatím emancipaci tady hlásají jiné energie. Duše možná ani nepotřebuje se emancipovat. Pokud se chceme spojit se svojí duší, je to velmi zvláštní, musíme udělat takový krok, který není úplně běžný, ale je víc a víc lidí, kteří k tomuto kroku sahají, dokonce ho vyhledávají. Myslím si, že dneska to bylo úžasné, jak Dan začal tím, nebo nejenom Dan, že jo, jak tady začali vlastně pořadatelé tím gongama. A nevím, jestli si to člověk úplně přesně uvědomuje, gong, aspoň pro mě, reprezentuje vibraci galaxie. On má podobný tvar a i ta vlna zvuková má podobný tvar, stejně to, jak ta galaxie vlastně vibruje. To znamená, že rovnou ten zvuk, který tady probíhal velmi pěkně a velmi hluboko, spojuje duši právě s něčím hlubokým, s nějakým kořenem. Jo? Ideální galaxii považovali za svůj domov. Já nevím, proč my si k tomu třeba nemůžeme taky trochu vrátit, ale možná to někdo cítil z těch přítomných tady, že ten zvuk, ta vibrace nás tam vlastně vrací. A samozřejmě podle té vnitřní reakce můžeme to rovnou vidět. Jestli nás to něčím naplňuje, Milan u toho krásně usnul, já jsem naopak cítil, že mi to docela slušně jako probouzí. Každý to má jinak. Někoho to relaxuje, někoho to nabudí, někoho to podráždí. Jak má každý k tomu ten svůj vlastní vztah? Existuje obraz, symbolický, objevuje se v mnoha mýtech a Jung mu říká Nekia. Je to ponor. Hrdina, který reprezentuje tu duši, anebo reprezentuje to vědomí, to je přesnější. On předtím, než se vydá na nějakou cestu, tak sejde dolů do nějaké jeskyně, do nějakého sklepení, do nějakého podzemí, nebo dokonce do podsvětí. A tam se radí s mudrcem, nebo s vědmou, velice často nevědomou, nebo nevědomí. Tím je zdůrazňováno, že tento aspekt není připoutaný k vnějším povrchovým záležitostem tohoto světa, ale že je ponořen v té podstatě. Tato porada, toto pohroužení, toto usebrání je moment, ve kterém se vědomí setkává s duší a ta duše klade ty otázky. Ona samozřejmě nabízí i určitý druh odpovědí, ale ona se právě ptá. Je to ten moment, ve kterém by se člověk asi měl a mohl sám sebe zeptat, že když ta otázka proč, já si stejně myslím, že ji máme jako znechucenou od svých dětí. Protože dítě, který klade otázku proč, se ptá stejně jako duše, pro co ta otázka směřuje ke smyslu. Pro co, proč. To znamená, jaký to má smysl. Když se dítě ptá, proč, tak to není mechanická otázka. Mechanickou otázkou se to stává ve chvíli, kdy my mechanicky odpovídáme. A ta odpověď nemůže nasytit duši toho dítěte. Jo? Protože to dítě se ptá fakt po tom smyslu. Jenže rodič je bezradný, že jo? Protože už se po smyslu neptal velmi dlouho. Když se začal ptát po smyslu, tak upadal buď do stavu apatie, bezradnosti nebo dokonce zuřivosti. Je lepší se neptat proč. Když se dítě ptá, proč mám chodit do školy, co mu na to ten rodič má říct? Nejlepší odpověď je pro slepičí kvač, jo, poněvadž ona odpověď teda nic neřekne. Vlastně zdánlivě přesouvá tu aktivitu na toho druhého, ale zároveň říká, to je na tom to nepříjemné, že je ironická, a říká, tvoje otázka je nesmyslná. Ptáš se pitomně. Ale to dítě se vůbec neptá pitomně. Kdyby mu ten rodič třeba byl schopný říct,
musíš tam jít proto, abych já mohl jít do práce a 8 hodin prostě se o tebe nemusel starat. Našel pravý smysl té školy, ona má pak ještě hlubší smysly, že jo. První je teda kam odložit dítě, jako. Nemůžu si ho sebou vzít do dolů rodu, to nejde. Prostě tam by to bylo špatný. Takže odložím ho tamhle někam prostě do školy a tam se potom najdou takový ty hlídači, který, aby se tomu nemuselo říkat, že jsou hlídači, tak se řekne, ona vás tady paní naučí číst a psát. A tváříme se, že jde o nějaké vzdělání. Jo, přitom my to říkáme, že v těch 4 dohodách, všimněte si vždycky, jak je to přesně pojmenované. Tam o vzdělání vůbec nejde, protože je to povinná školní docházka. Jo, to je i v tom, jak je to deklarovaný. Nikdo nám v tomhle smyslu nelže, jo? Nikdo nepředstírá, že je to nějaký rád. Je to prostě docházka. V Německu už to mají teďka tak, že když vaše dítě v 8 hodin není ve škole, tak v 8:30 máte policajta u baráku. A ten rodič, mně se to líbí, jako, tam jdou pěkně na to jdou. Protože žádný že rodič rozhodne o tom, jestli jeho dítě půjde do školy nebo ne. O tom rozhodne už úředník, už ten lékař je úředník, že jo. Krásný příklad nám vyprávěla tady, tam myslím, že nevím, jestli to byla zrovna tahle paní, co jí Milan tady citoval, že někdo si myslel, že by bylo lepší odjet na dovolenou ve čtvrtek, až se chtěl vyhnout těm frontám v pátek. My tomu říkáme fištron. Člověk zapnul fištron. Proč mám prostě strávit pátek v zácpách na dálnici? Takže duše mu řekla, ano, máš pravdu, žádný smysl to nemá. Tak dítě prostě vyreklamuje ze školy ve čtvrtek, dokonce spolupracoval i doktor. V Německu. Napsal, ano, dítě nemusí v pátek chodit do školy, je nějaký nachlazení. No a oni pak šli někam asi na letiště nebo co? Že jo, letiště to bylo. No a tam už se o to postaral ten jiný úředník, který řekl, moment, tady je čtvrtek, to dítě má být ve škole. No a systém už zafungoval. Jo. Němci to nemají v tomhle tom smyslu tak komplikovaný jako my. U nás leco si ještě ponecháno na naší vlastní úvaze. To je složitější. Takže když tedy jsem v té situaci, že se mě moje dítě ptá, jako ta duše, proč mám chodit do školy, tak jsem přesně v té situaci, ve které jsem ve svém životě. Protože já bych potom musel skutečně tomu dítěti nalít čistý víno a musel bych mu říct, no jak je to tak prostě, jak říkám, z toho důvodu, 8 hodin někde musíš být, dej ti tam najíst, trošku tě pohlídaj, aby si neskákalo pod každý auto, který jde okolo. A ještě přitom představ si, naučíš se to a to a taky zjistíš, jak to funguje. Jo. Máš děti nevidí, jak to funguje. Že hodina trvá 45 minut. To je složitý. To hnedka tak jako vám nedá ten mozek, protože už mezi tím se naučil, že hodina trvá 60 minut. Pak taky zjistí, že rok trvá 10 měsíců. Prostě musí se naučit, jak ty věci fungují. A je výborný, že mezi tím, jak se to učí, tak právě zjistí, že klást si tu otázku proč, jako vlastně nedává, že z toho nic jako neplyne. Plynou z toho jenom problémy. Jo, promění se v takového kverulanta, nic mu není dobrý, nic se mu nelíbí. Hloupej ho není, to ne, ale pořád má ty svoje otázky. Jo, pořád se na něco ptá. Takže to je ta duše. Duše klade tento, jak si duše na nás klade tento nárok a jak říkám, pokud člověk chce, aby se svojí duší nějak spojil, pak mu nezbývá, než provést něco jako nekia, tedy ponor. Protože duše nekřičí, ani se nějak neprosazuje, je poměrně tichá a klidná a v hlubku našeho běžného dne s ní máme jen málo kontaktu. Je to dosáhnout složitý. Navazovat kontakt jaksi v tomto prostoru se svojí vlastní duší, neboť se bavíme o prostoru, který z velké části má charakter bezduchosti. On je bezduchý. Pusťte si televizi a hledejte tam něco o duši. Nebo něco, co obsahuje něco oduševnělého.
Jo? Nebo přesně, běžte do té školy a zkuste sledovat, co je tam jako oduševněný. Možná to zjistíte právě podle toho, že to tam začne být rušivý, jo? Že to tam vlastně jako nepatří. Jo? Poněvadž tam patří to fungování. Já jsem vždycky miloval, když jsem učil ještě ve škole, tak po první hodině, kterou jsem měl, ať už to byla, já třeba učil jsem psychoterapii, učil jsem filozofii. Měl jsem první úvodní hodinu a těšil jsem se na otázky, které přijdou. Jo. Poněvadž vlastně všechny otázky byla jenom jedna. A nebyla proč. Kdyby byla proč, bylo by to zajímavější. Otázka zněla vždycky stejně. Z čeho budete, prosím nás, zkoušet? A já jsem už na ně měl, byl, první rok mě to zaskočilo, ale pak už jsem byl připravený. Tak jsem jim říkal, základní kritérium je přítomnost ducha. No, ne, to jsem se teda dozvěděla. A ještě jsem dělal takový experiment, že jsem jim dal jedinou knihu jako povinnou, kterou za, já jsem učil 13 let, za těch 13 let tu knihu přečetli dva lidi. To byla jediná povinná kniha. To je opravdu výborný, úžasný. Takže tam podle toho poznáte to, že tam pracuje duše, že je to jako rušivý a v podstatě to ruší ten plynulý mechanický chod toho systému. Stejně tak jako když jedete, když se tady pohybujete v tom prostoru, ale není to úplně pravda. K tomu se snad dostaneme na konci, jestli se to podaří udržet ty souvislosti. Takže toto je první úroveň. Proč? To se ptá ta duše. Ptá se tady po smyslu. Zajímavý je, a tady bychom asi museli připustit, že v našem světě ten ďábel má převahu. Protože to, jak z nějakého zvláštního důvodu je jako víc přítomný. Zkuste si dát jenom do vyhledávače názvy knih, které začínají slovem jak. Jak získat přátelé, jak rychle zbohatnout. Jak překonat tohleto, jak se nedostat do potíží, jak vyváznout z insolvence. Mně se hrozně líbil jeden takový příběh, kde nějaký chlapík chtěl podnikat, byl to stavář, bohužel se dostal do rozporu se svým vlastním jako parťákem, který všechny prachy si ulejval. Takže, a on měl, on byl, to bylo výborný, že parťák mu krat prachy, říkal, že tam ještě neposlali, pak měl druhou partu, která mu zase kazila jeho práci. Počkali vždycky, když bych mohl odešel a odkryli mu ty, jak on tam chtěl, aby mu třeba zrál beton, aby mu do toho nepršelo, aby mu odkryli všechny ty věci, aby mu do toho napršelo, já nevím co, takže se druhý den přišel a mohl začínat zase znovu. Do toho musel platit samozřejmě splátky na auto a když měl splatit poslední splátku, tak prostě už neměl fakt z čeho. To bylo vynikající, protože mu řekli v té bance, zabavujeme vám auto, a on řekl, jako zapletl jsem vám prostě 98% jako z hodnoty toho auta, chybí tam už asi několik, 5 nebo 10 tisíc. Nesplatil jste to celý, to je ve smlouvě, blablabla, auto je naše, a on byl, počkejte, tak ale já vám tady se snažím vysvětlit problémy, které mám, a oni, samozřejmě tady máme školení, jak překonat insolvenci. Vynikající, opravdu jsem si říkal, to je přesně ta situace. Jo? A samozřejmě to školení není zadarmo. Takže, jak? Já musím říct, že ve své praxi zažívám situace, protože terapie primárně, nebo primárně, jedna z úrovní terapie se týká vhledu. To znamená, přichází člověk, načrtne nějakou situaci a to, co přirozeně očekává, je nějaký ozrcadlení. To znamená, nejlepší jsou klienti, kteří si to sami jako odpovědí. Jo. Když jim do toho nelezete, tak se jim to někdy i povede. Jo. Prostě první část té konzultace načrtne ten problém a ve druhém potom říká reflexi. A když má potom ještě prostor, tak najde i to řešení, najde to, což ten terapeut prostě jenom neruší. To je ideální. To znamená, že klient přišel připraven.
V horším případě to může být tak, ale no, že vlastně ten, že třeba není právě naopak připravený ten terapeut, to znamená, že terapeut to know-how už má, to on už má připravený, poněvadž prošel výcvikem, už je dobrý člen armády. A on to know-how jako nabízí tomu klientovi. Jo. Ten klient, protože samozřejmě obvykle je v ne úplně dobrý životní situaci, tak touží se chytnout čehokoliv, takže se chytne i tohle toho know-how, ačkoliv se na něj vůbec třeba nehodí, vůbec na něj nepasuje, z toho vznikají opravdu vynikající situace. Hodně se mi líbilo, co o tom psal Rogers, asi znáte Rogersa, to byl velice zajímavý psycholog, který jako všichni Američani začínal totální masáží klientů, který se právě říká nabízet ty cesty, no, dávat ty návody. A Rogers naštěstí včas si všiml, že těm klientům to, že klienti toužejí potom, aby jim někdo řekl jak, ale že to jejich život vůbec nezlepšuje. A ani to nezlepšuje vztah, který je mezi klientem a tím terapeutem. Takže nakonec je to tak, že Rogers si uvědomil, že vlastně manipuluje ty klienty. Jo. V tom je výjimečný. Jinak by zůstal klasickým terapeutem. A dokonce dospěl k tomu, že se rozhodl jim naslouchat. Má o tom celou vlastně rozsáhlou svoji školu. Naslouchat těm klientům, nebo těm druhým. Možná, že proč by každý sakra měl být klient, můžou to být taky ty druhý. Že? Takže naslouchat. Ten člověk vám to všechno samozřejmě řekne sám. Problém je ten, a k tomu se chci dostat, že jestliže teda ten člověk přinese nějaký obraz o svým životě, nějakým způsobem se na něj podívá, třeba i díky tomu, kdo mu naslouchá, anebo se ho na něco ptá, tak se může dojít k tomu, když teďka řeknu třeba klasický příklad, který je dneska skoro bych řekl jako na denním pořádku. Dojdeme až tak hluboko, že ten člověk řekne, buď to řekne on, to je lepší, já vím, já sám sebe nemám rád. V horším případě na to upozorní ten terapeut. To bude asi tím, že sám sebe nemáte rád. Obvykle je to tak, že se ten člověk zarazí a řekne, ano, to je pravda. Pak přichází logická otázka, nedávalo by smysl tohle změnit? Samozřejmě, ale jak? Velmi často tady to zažívám, velmi často. A musím říct, že jsem prvních pár let byl hodně naivní a snažil jsem se těm lidem teda říkat, jak by to asi tak mohlo být. Nastalo mi se jako veliký množství nedorozumění, protože to nejlepší, co já můžu říct, je, jak bych to dělal já. Ale přece to je můj způsob. V tom je ten problém, v tom je to ďábelský. Já můžu mluvit o tom, jak to dělám já, ale copak to je smysluplný pro někoho jiného než pro mě? Copak to dává smysl někomu jinému než mě? Jakmile vytvářím know-how, jakmile vytvářím tedy vědět, jak na to, pak vytvářím redukci a zjednodušení, vlastně se to gleichschaltuje a vytvářím pouhou přibližnost. Jo? Ten návod nemůže být nic jiného, než prostě zjednodušení, banalizace a vzdálení se té skutečné věci a navíc dávám tím tomu egu, který k ďáblovi má velice blízko, dávám mu do ruky spoustu zbraní, který dřív nebo později jistě použije. Protože, jasně, nabídnu to jak, ten člověk řekne, to je perfektní, to určitě začnu dělat. Chvilku mu to jde, po chvíli dojde k nějakému zádrhelu, k nějakému karambolu a vznikne další problém, že jo. Buď se řekne, terapeut je pitomec, nabídnu špatný návod a ještě v horším případě řekne ego, vidíš, nikdy to nedokážeš. Takže ten člověk je víc vzadu, než byl předtím. Jo, vrací ho to vlastně zpět v tom jeho vývoji, vrací ho to do té regresy, strká ho to ještě dál do té regresy. To znamená, že otázka jak je smysluplná, dává veliký smysl pouze pro intimní komunikaci
toho jednotlivce, kterého se to týká, a toho ďábla, který ho doprovází. A já bych vlastně chtěl toho ďábla jako trochu rehabilitovat. Já teda nevím, jaký k němu máte vztah. Ale já už jsem několikrát opakoval, že ďábel je pro mě tady jeden z posledních archetypů nebo z posledních účastnících se tady našeho života, který hraje férově. Prostě nepodvádí, nepřešlapuje žádný čáry, nebo když se přešlapuje, tak rovnou vám řekne, že to je prostě, že to je přešlap, když vás svádí, tak vás opravdu svádí, když vám nabízí svinstvo, tak vám rovnou řekne, že to je svinstvo. Uváděl jsem příklad, povinná školní docházka, on nelže. Je to jenom docházka, prostě. Jo? Je to lágr. Netváří se jako nějaký lágr. Takže v tomhle smyslu je prostě férový. A my nemáme ďábla rádi z jednoho důvodu, protože on skutečně velmi dobře ví, a myslím si, že jeho vztah je k nám i jako dost intimní, když se bavíme o svým individuálním ďáblovi, kterýmu klidně můžeme říkat ego, v určitém smyslu k němu má velmi blízko, tak samozřejmě zná všechny naše slabosti a velmi přesně je má zmapovaný a taky velmi přesně ví, jak jich zneužít. Jo, v tom je úžasný učitel a velký přítel, jo, protože vám nesleví ani gram. Jo, tam, kde vy byste si slevili, tak tam on vám nesleví. Jo, já vám řeknu jeden příklad. Možná, abychom si rozuměli, jo, protože vím, že tady to může znít pro mnoho lidí abstraktně. Já jsem měl jednoho známého, on měl dívku, přítelkyni, chodili spolu dlouho, byl to takový ten klidný, příjemný vztah, jak se to někdy stává u těch prvních vážnějších vztahů, tak se poměrně rychle, asi tak to netrvalo ani 10 nebo 15 let, vytratila taková ta vášeň. Když spolu začínali v 15, tak ve 30 už to byl nějaký dobrý kamarád. Ale bylo to hezký mezi nimi. Samozřejmě, že tam pak něco chybí a to něco tam dodá někdo zvenku. V tomto případě taková femme fatale. A teď on to se mnou řešil a ptal se mě, říkal, ty tak já nevím, no tady jako s touhletou jsme fakt to je krásný vztah, já ji mám hrozně rád, je to mezi náma harmonický, klidný, důvěrný, jo. No jo, ale tady zase je ta jiskra. Tady to prostě něco jako je. No. Říkám, tak já ne, tak co s tím chceš dělat? Těžko říct, jo, jako radši bych to s touhletou jako novou zrušil, ale ono to je těžký. Furt mě to k ní nějak táhne, no, tak vlastně lžu, že jo, tady tý lžu. To se mi nelíbí. Jsem říkal, tak jí přestaň lhát. Jo, měl to vývoj, že jo, tohle to trvalo třeba půl rok. Pak přišel s tím, já jsem právě čekal, s tím přijde ta milenka. Ty jsou v tomhletom někdy hodně dobrý. Milenka přišla s důrazem na charakter. Právě, že to není hezký, že vlastně ta jeho, říkej mi hlavní, stála, o ní neví. Takže je vlastně fakt podváděna. Ten podvod není v tom, co jako spolu dělají, ale že ona to neví. Jsem říkal, hele, na tom něco je. A říkal jsem si, já se stanu ďáblovým advokátem. Tak jsem mu řekl, no a co takhle zkusit jako mít jako legálně obě? Jinak musím říct jenom pro ty, kteří by někdy o tom přemýšleli, že zkušenost říká, že nejprve ženy protestují, ale potom se spojí a ten muž je opravdu poměrně nešťastný. Živit dvě domácnosti, když jsou si upletli ještě tam nějaký děti, takže jako je to dost náročný a oni si proti němu ještě jako spiknou a potom si ho hezky podávají. Tak já jsem mu tady to jakoby ne, že bych ho přímo mu to doporučil, ale prostě jsem mu to nerozmlouval a řekl jsem mu, ale je pravda, že jestli chceš být jaksi v souladu se svým vlastním svědomím, protože svědomí je taky důležitý faktor, možná jeden z nejpodstatnějších, no tak to odkrej, ne, jako seš chlap, poligamie, to je chlapská věc.
otevřená, jo, jako taková ta... To je nějak chlapský, jako všeobecný, ale když je otevřená, tak se mi to zdá i chlapský. No tak jo, pak jsem ho potkal, rok jsem ho neviděl, potkal jsem ho někde v metru a řekl mu, čau, čau, jak se ti daří? A on, je to teď špatný, mám takový těžký období. Já jsem si říkal, vidíš, no, no, člověk si něco uvaří a pak to musí taky vyžrat. No a, ale netrvalo to už ani rok a přišlo mi svatební oznámení, že si bere tady tu původní, a když jsem s ním mluvil, tak mi řekl, hele, ono to bylo teda dost šílený, celý to období to bylo fakt jako opravdu, jako kdyby mě někdo močil a natahoval na skřipec. Ale já jsem to pochopil, co chci. Já jsem rád, že mám tady tu, prostě a jsem šťastný. A to je ten moment, kdy ďábel může opustit vaše pole, aspoň teda v tomhle tom ožehavém tématu, protože vy už víte, co chcete a víte, co nechcete. Jo, neznamená to, že za 10 let nepřijde znovu. Nepoloží velmi podobnou otázku. Ale záleží už trochu na vás, jak vy znáte svoji hranici a všude tam, kde svoji hranici přesně neznáme, tak tam můžeme očekávat ďáblovu intervenci a jak říkám, můžeme očekávat to, že nám nesleví ani gram. Včetně toho, že nám teda bude dávat ty návody. Ale znovu se vrátím k tomu, proč jako terapeut vlastně odmítám říkat svým klientům, jak mají něco dělat. Protože já to nevím. Já to prostě nevím. Já přece nemůžu vědět, jak tento člověk má mít sám sebe rád. Jediné, co můžu udělat já, jako člověk, jako terapeut, že ho mám prostě rád takový, jaký je. To je všechno. Nemůžu udělat nic víc, nic víc. Ale jak to má udělat on, to je čistě jeho věc. A možná, že už je zřejmost toho, co říkám, i to, že když se člověk ptá toho druhého, jak má něco dělat, no tak samozřejmě tím vrhá na něj i tu odpovědnost za ten výsledek. Jo? Vlastně chová se tak trochu jako malý dítě, zůstává dětským člověkem a říká, no tak já bych to samozřejmě udělal rád, ale jak? Ty mi to řekni. Ty mi řekni, jak to mám udělat. Jo? Proto je to složitý a proto samozřejmě si člověk vždycky přitom vzpomene na ty Indiány, kteří v tomhletom byli úplně neuvěřitelně vlastně daleko. Když nějaká Evropanka, která mezi nimi žila dlouhý roky, řekla, to je zajímavý, mluvila s nějakým tím Indiánem, řekla mu, to je zajímavý, já vůbec nepozoruju, že vy byste svoje děti chválili anebo trestali. Já jsem neviděla, že byste je trestali, ale neviděla jsem ani, že byste je chválili. No a ten Indián se nad tím zamyslel a potom řekl, ale moje dítě přece není pes. Psa chci vycvičit. No tak mu dávám jasně najevo, co se mi líbí a co ne, že jo. Já všechno to potřebuju, aby ho byl vycvičený. Ale moje dítě přece není pes. A já z něj toho psa ani nechci dělat. Proč bych měl dítěti říkat, že něco je skvělý a že něco by dělat mělo nebo nemělo? Za něco ho trestat a za něco ho odměňovat. Tím vlastně, že je velký problém, že před kterým tady stojíme my, a myslím si, že to je to i o čem tady dneska mluvíme, je ten život s tím návodem, ten život, který nám říká, jak máme věci dělat, ale vlastně z nás dělá ty domestikované tvory, dělá z nás ty bytosti, které vlastně za A nevědí jak, za B čekají, že jim někdo řekne jak, a ještě čekají, že za to někdo pochválí, nebo aspoň nepotrestá. A přitom ten celý ten systém je nastavený tak, že když opravdu byste byli důkladní, tak si myslím, že dneska není možný ani ve vztahu k finančnímu úřadu být prostě mít čistý štít. To vlastně nejde. Ale ne ani proto, že by někdo chtěl je podvádět, jo. Ale protože těch úkolů je tolik a těch povinností je tolik, že prostě to nemůže nikdo zvládnout. Takže v tomhletom ještě bych řekl poslední věc tady na toto téma. Velmi podstatný, když teď budeme mluvit o tom, jak přejít, nebo jestli se vůbec dá přejít k tomu životu bez toho návodu, je vztah k instinktu. Protože je to zvláštní.
Ale instinkt je v člověku velice podobný intuici. Řekl bych skoro, že je to téměř totéž, akorát po každý nahlížený jako z jiné strany. A je to, a zároveň bychom mohli říct, že jako, na, jako ta třetí úroveň téhož je srdce. V momentě, kdy jsme v těchto třech úrovních a máme je nějak propojené, tak samozřejmě víme přesně, co a jak. Vůbec o tom nepřemýšlíme. Vůbec o tom není ani důvod, abychom o tom přemýšleli, protože tyhle ty tři úrovně, když jsou propojeny, tak nám to řeknou zcela, zcela prostě. A Marie-Louise von France, kterou mám moc rád, tak nedávno vlastně charakterizuje rozdíl mezi civilizovaným člověkem a indiánem a říká, zatímco indián svoje vnitřní dítě, anebo zvíře, což je v podstatě to též, krotí, ale všimněte si, on ho nedomestikuje, on ho krotí. A nevím, jestli jste si toho někdy všimli, zkrotit zvíře znamená ponechat mu volnost. To neznamená přivázat ho za nohu. Toho nekrotíte, jo? Toho domestikujete. To zvíře musí mít plnou volnost. To vaše vnitřní zvíře by taky mělo mít plnou volnost. Ale to je ten rozdíl. U toho indiána to tak je. A proto on to zvíře krotí. Tedy tomu se říká vlastně kultura. To je původní smysl slova kultura nebo toho aktivity kulturní. Zatímco domestikovaný člověk to zvíře musí léčit. To je totiž ten problém, na který potom narazíme, když budeme se ptát, co a jak, tak narazíme najednou na to, že naše vnitřní dítě a zvíře, říkáme to téměř totéž, je nemocný. A proto se ptá, jak, a proto tomu nerozumí, proto to nechápe, proto se vzdává té zodpovědnosti za ty svoje vlastní kroky a svým způsobem setrvává v tom meziprostoru. Protože nemůže vlastně přijmout tu zodpovědnost. A pak je tu ještě druhá věc, nevím, možná jste se s tím taky v životě setkali, divil bych se, kdyby ne. Že totiž ve chvíli, kdy skutečně začneme naslouchat duši a ta duše nás upozorňuje na to, co ten smysl má a co ten smysl teda nemá, tak bohužel dost často, a mnoho mých klientů mi to potvrdilo, dost často tady při té rekapitulaci dojdeme k tomu, že 95% věcí v našem životě nemá žádný smysl. To je kruté. A ta duše to nebude zastírat. Ona to před člověkem vlastně nezastírá. Ano, můžeme použít svůj intelekt a říct, no, tak moment, snad tak úplně to není hrozný. Pak můžeme začít vést rozhovor a můžeme klidně vést dialog se svojí duší, to ať si každý dělá, jak chce. Ale bohužel ten problém, na který narážíme, je právě tady ten. To je asi jeden z dalších důvodů, proč vlastně naslouchat té duši v současné době je za A velmi léčivé a za B velmi bolestné. A pak bych chtěl říct ještě věc, než se o tom začneme bavit, že často, já to říkám proto, že znám hodně klientů, kteří v tuhle tu chvíli upadnou do bezradnosti. A jsou vlastně fakt zoufalí, že říkají, co mám teda dělat, jako? Mám přestat dělat v té bance, nebo nemám teda dělat doktora? Jedna moje klientka mi vyprávěla, že odnesla byla soudkyně, tak odnesla to tomu prezidentovi, jako zpátky, že? Říkala, jsem dvakrát se účastnila nějakých exekucí a jako soudkyně jsem to musela přiklepnout ten majetek tomu hajzlovi, který prostě jenom využil určitý negramotnosti jednodušších lidí, prostě je podvedl, ale ten zákon stál na jejich straně a já jsem prostě nemohla udělat nic jiného, než jako tady toho člověka poslat vlastně pod most. A vzhledem k tomu, že nemohla kvůli tomu ani spát, no tak prostě odnesla ten dekret, ale sama musela připustit, že to řešilo jenom část těch problémů. Jo? Protože to je ta otázka, že jo? To je to buď anebo. Takže přesně, někdo řekne, to bych musel já říct, no tak já nemůžu dělat psychologa, že jo? Protože 95% psychologů je prostě armáda, která dělá ze zoufalých lidí ještě zoufalejší. A jsou za to velmi dobře placeni. A jsou velmi dobře organizovaní. Jako v tomhletom smyslu se domnívám,
že právě se dostáváme k tomu propojení těch cest. Řekněme, že dneska říkám asi věci, které můžou hodně lidi popuzovat, jo? Ale že pokud mi duše sdělí, jak věci jsou, tedy kde se tak asi nacházím v úrovni toho smyslu, potom je mojí možností začít vést dialog s tím ďáblem, tedy skutečně s tím jak a v jistém slova smyslu, ale to je právě těžký, protože vím, že tato zkušenost asi není úplně přenosná, se mohu spolehnout na to, že mi nebude lhát. Tedy například mohu se pokusit, že, a teď řeknu příklad konkrétní, protože tam to určitě uvidíte není. Jsem v nějakým zaměstnání, to zaměstnání ze mě dělá otroka a moje duše mi řekne, jsi otrok. Žiješ jako otrok, chováš se jako otrok, nechal si ze sebe udělat otroka. Když jsem vyčerpal všechny intelektuální hry, kterýma se z toho snažím vymanit, navíc ještě mám žaludeční neurózu a doktor mi řekne, žaludeční neuróza je jenom začátek. Bude to horší. Tak pak mohu se začít ptát právě teda co s tím, nebo jak odtud. A může se stát, že ten ďábel právě řekne, no tak přestaň před tím uhýbat. Před tím, co se děje, jo? Když řeknu příklad, nebudete jistě znát. Někdo řekne, já bych se tak chtěl naučit říkat, ne, páč, já těm lidem rovnou vyhovuju. Já jsem pro ně příjemný, milý chlapík, který rád za ně udělá jejich práci. Pak ještě přijme jejich kritiku a ještě se zlepší v tom, co za ně dělá. Což je skvělý právě do toho momentu, kdy už to začne žrát ten žaludek, tedy je tam příliš mnoho nestrávené energie a já najednou bych tak jako řekl, no hele, tak já teda udělám půlku, jo, za tebe a tu druhou půlku bys mohl teda udělat ty, tý tvojí práce. No a je oheň na střeše, že jo. Poněvadž už jsme si přece zvykli. Ty karty už jsou rozdaný, ty role už jsou rozvržený. Jak to teďka najednou budeme měnit, jo? To můžete zkusit jednou a třeba se vám to úplně nepodaří. A jak říkám, v tuhle tu chvíli není špatný navázat kontakt s tím svým vnitřním ďáblem, který vlastně je tady i proto, aby vám právě řekl, tohle je přes čáru. Teď utíkáš z boje. Teď jsi zbabělec. Teď jsi otrok. Jo? Teď nejsi svobodný člověk. Teď děláš něco, co nechceš. A když děláš něco, co nechceš, tak podporuješ vlastně něco, co vůbec nechceš. A tak dále a tak dále. Domnívám se, že ještě já bych to upřesnil. Lidi často si myslejí, když se bavíme o těchto věcech, že to je něco digitálního. To znamená, že člověk jako jednou se ponoří tam někam k té duši, k tomu mudrcovi, a ten mu to tam řekne, a že tím je to jako odbitý, jo. Víte, já často slyším, nevím, jestli taky máte tuhle tu zkušenost, ale velmi často slyším od lidí, že mi řeknou, no ale tohle já už mám vyřešený. Tohle já už nedělám. A asi já mu říkám, tak hej, jestli tohle fakt takhle máš vyřešený, no tak to ti nemůžu dnes gratulovat, jsi první, koho znám. Zatím ještě neznám jedinýho člověka, který by tohle měl vyřešený. Jo, v tomhle smyslu možná by stálo za to ještě upozornit na jednu věc, než se pustíme do diskuse. A to je apel na jakousi vnitřní, někdo tomu říká intelektuální poctivost, ale ono to může být zavádějící, tady ten termín. Ono to vlastně znamená, a proto jsem mluvil o té rehabilitaci toho vnitřního ďábla, který často bývá spojený s tou nejčistší přirozeností v člověku, že totiž my jsme nahráli do svého mozku obrovské množství, říká se tomu mysl, obrovské množství programů, které pracují za nás a rovnou nám říkají, jak věci jsou. A velmi často jsme touto většinou
vlastně přehlasování. No, ty problémy nastávají až ve chvíli, kdy to já vnitřní se vlastně probouzí a najednou stojí, ten xkrát to člověk slyší, jo. No ale to jsem na světě teda sám, jediný. Co si ty lidi pomyslejí, nebo co ty lidi udělají, jo. Velmi mnoho představ brání jednoduchýmu kroku. A to totiž jakýmsi způsobem si uvědomit, že toto jsem teda já, ale tady to ne. Ty programy to nejsem já. Ty programy to je nějaká sugestce, jo. Možná, že nejlíp si to uvědomíte, když si představíte, že to je prostě hypnóza. Jo, hypnóza není jenom to, že hypnotizér prostě zhypnotizoval chlapíka vyvěc na jevišti a on si myslí, že Smeták je jeho manželka a baví se s ním jako s manželkou. Tam to jenom vidíme názorně. Zatímco 99% toho, co se děje v naší mysli, je čistá hypnóza a vůbec to nesouvisí s realitou. A možná, že pravdu má ten pán, který sám sebe vylečil ze schizofrenie, čistě psychologicky, když řekl, proč člověk uvěří bludu? Protože nesnáší nejistotu. Radši uvěří blbosti. A i ten Goebbels řekl, že stokrát opakovaná lež se stává pravdou, a jestliže jsem něco od těch rodičů, nebo od těch učitelů, nebo někde od nějakých takových z rádia, nebo odkud, slyšel prostě stokrát a tisíckrát, tak ono to opravdu začne působit, jako že to asi na tom něco je. Přičemž je naprosto zjevný, že to je úplný nesmysl. Ale naprostý. No, neunese ani pětiminutový zkoumání, žádný z předsudků. Rozpadne se, protože ho jenom prozkoumáme. Takže to je ten moment, ve kterém člověku nezbyde, než aktivovat svoje já, nějakým způsobem se poprat s tím, jestli to je egoistický, nebo není egoistický, to je další otázka, že jo, a ustát ten vlastní pocit, ten vlastní věm, tu vlastní myšlenku, tu vlastní intuici, vůči té sugestci, jo, která je samozřejmě ohromná a má velikou sílu, v závislosti na tom, jak jsme sugestibilní, samozřejmě. Takže tomu já říkám, nechat určitý prostor tomu vnitřnímu ďáblovi, který v tomhletom smyslu, mě, jak říkám, na jedné straně upozorňuje na ty hranice, o kterých nevím, ale zároveň na přirozenost, o který taky nevím. Jo? Na kterou jsem vlastně tak trochu zapomněl. A domnívám se, že jestliže toto se člověku daří, tak může v tom životě, že to byl vlastně název, který navrhnul Dan, o tom životě bez náhodů, což vlastně znamená v tom nejzazším smyslu ponoření se do přítomnosti a opuštění konceptuality, to znamená opuštění všeho návodného, všeho strukturovaného, protože že existuje racionální a iracionální složka. A vlastně já si stejně myslím, že je vždycky dobrý jít ne jenom jednou stranou, jak už jsem řekl na začátku, ale používat i tu druhou, ale ono problém je spíš v tom ulpění. Tam je vždycky ta potíž. Takže ve chvíli, kdy jsem schopen, vlastně jinými slovy, jo, teď jenom vám řeknu krátký příklad a pak se začneme bavit. Když se člověku podaří nemít v hlavě komentář, tak ví, o čem mluvím. Pokud mu nezbývá, než to komentovat, to znamená říkat si, no dobrý, tohle to jasně, no tak to válte. Tak to už je přehnané. Tak to znamená, že vlastně není v tom, jo? Není v tom nekoncepčním světě. Něco si o tom myslí, nějak to hodnotí a tím je vlastně v pekle. Jo? V pekle jakéhosi hodnocení a proto žije v tom světě, o kterém tady mluvíme, o kterém přijde jako našepnutý a kde jako když přecházíte na křižovatku na červeného panáčka, ačkoliv nikde nikdo nejede, tak můžete mít problém. Taky vás může nafilmovat kamera. Přijde vám nějaký ten přátelský dopis. Zase vymysleli to. Dneska mi někdo říkal, že je dobrý prý v autě mít kameru, protože prý už jsou některý lidi, kteří takhle si vás vyčíhají a skočí vám na tu kapotu, zatímco ten druhý to jako natáčí.
a řeknou vám, že jste do nich narazili autem a máte jim dát peníze, nebo se s nimi budete soudit. A prý to je tak, on právě říkal, že on tu kameru v tom autě má. Takže když se mu to jednou tak to stalo, říkal tomu člověku, já tady mám na autě kameru, a on, ježiš, tak pardon, nashledanou. Úžasný. Takže možná bychom mohli se přiblížit tady tomu stavu, kdybychom se dostali do stavu nezaujatosti a mohli druhé lidské bytosti nechat přicházet skutečně otevřeně, volně, prostupně, ale přitom naprosto vědomě. Jo. Někdo si zase myslí, že tohle pak znamená nechat si se sebou dělat, co chcete, jo. Ale není tomu tak. Ve skutečnosti ten skromný člověk je ten, který ví, jaký je jeho kruh. On ví přesně, kde je jeho hranice a nechce pro sebe ani víc, ale nedovolí ani míň. No, v tomto asi je, v tom spočívá ten duch svobody a vědomé existence. Takže pokud bychom odkládali koncepty, názory, přesvědčení a tyhle ty blbosti, které máme v hlavě nahrané strašně hluboko, tak bychom možná třeba jednoho dne mohli skutečně vnímat sebe navzájem jakožto lidské bytosti. A věřím, že by se nám hodně ulevilo. Tak to je z mojí strany jakoby ten úvodní náčrt. A zajímá mě teda, co vám na tom buď není jasný, nebo je takový nějaký právě přesně iritující nebo zavádějící. Případně, čím byste to vy doplnili. Může se ten ďábel projevit jako synchronicita? Jestli se ďábel může projevit jako synchronicita? Já myslím, že jo. Dokonce vám musím říct, že jsme úplně s tebe připomněl dopis, který mi teďka posílal jeden chlapík, který už po druhý byl propuštěný z léčebny a má diagnostikovanou schizofrenii a říkají mu, že má brát prášky. Jenže on ty prášky brát nechce, z toho důvodu se tam dostal po druhý. Já jsem jasně věděl, že tam půjde, protože když už jsem od něj dostával 35 mailů denně, ve kterých mě perfektně analyzoval. Pravdu, jako to, s čím já všem jsem byl spojený, to opravdu... To bych snad bych si to i záviděl. Tak jsem si říkal, to je zajímavý, ten už jde na tom tobogánu. A teďka, jakoby, když už je teda venku po druhý, tak je takový opatrnější, ale říkám, že já mu říkám, když se ptá, jak mu říkám, zkuste se dívat na to, co vám vlastně nabízí ta vaše mysl, jako na přerody. Tedy jako na něco, čemu nemusíte hned věřit. Jo, co můžete klidně prověřit nějakým ještě zkoumáním. I starý alchymisti říkají, na první zakokrhání se ještě nestartuje. Až na to třetí. I oni s tím museli mít zkušenosti. A on právě napsal, dobře, tak mi ale vysvětlete, jak to, že ta synchronicita úplně přesně zapadá do těch mých stavů, do toho mýho rozpoložení. Jako on by taky mohl klidně už dospět k tomu, k čemu některý schizofrenici dospívají, že on tvoří svět, on je ten stvořitel. A vůbec si neuvědomí, že ta otázka by právě měla být položená i opačně. To znamená, tak jak potom píše ten Jung, sedím na kameni a ptám se, jsem já ten, kdo sní o tom, že sedí na kameni, nebo jsem kámen, který sní o tom, že na něm někdo sedí? Dokud tato otázka není kompletní, tak nedává smysl. A pružnost lidského vnímání, respektive toho, co lidská mysl je schopná vyprodukovat, je tak neuvěřitelná, že se synchronicitou úplně perfektně ladí. Jo? A může to z jedné strany vypadat jako, že člověk ten svět tvoří, a z druhé strany to může vypadat tak, že je pouhou loutkou rukou toho světa. Jo? Pokud nenajde tu hranici. Takže samozřejmě synchronicita může být projevem ďábelským. Ale znovu tady říkám, já bych dneska toho ďábla chtěl prostě nějak... Víc bych chtěl vyzdvihnout jeho přátelskou úroveň. Protože mně se hrozně líbilo, co říkal jeden člověk,
Přítel není ten, kdo vás uspává. Přítel není ten, kdo vám říká, co chcete slyšet. To není přítel. Nejhorší nepřítel. Úplně nejhorší. Jestli vám někdo říká to, co chcete slyšet, buďte velice bdělí, velice opatrní. Ten člověk s váma nemá dobrý úmysl. Ani to neví. Často to ani neví. Ten, kdo vám říká věci, které se vám nelíbí. Nemyslím tím, že zase jsou takový ty lidi, co se jim zase nachází zalíbení šlapat lidem po koři roku. Ale i ti jsou užitečnější, než ti, kteří vás uspávají. Ale skutečný přítel je ten, kdo vám jaksi přesně řekne. On, když vidí, že vy nemáte tu intelektuální poctivost, tak on se postaví za toho, za to vaše já. A on vám ho vlastně přetlumočí, i když vy ho slyšet nechcete. To znamená, to je ten, který vás probouzí. Budík, který vám zazvoní ráno, se vám taky nelíbí. A sami jste si ho neřídili. Takže v tom je jakoby ten ďábel přátelský. Já bych se chtěl zeptat, proč jenom jednu knihu? Proč jenom jednu knihu jste dával jako povinnou přečíst? Protože jsem přítel kvality, mám radši kvalitu než kvantitu. A já jsem tu knihu, co jsem jen nabízel, ta se jmenuje Dějiny náboženského myšlení od Mirce Eliadeho. A ona sama o sobě je tak svým způsobem vlastně stručná a tak obsáhlá, že skutečně stačí si i ten jenom jeden díl jako dobře přečíst a získáte představu o tom, co to je být lidskou bytostí na planetě Země. To byl ten důvod. Rád, když bych býval mohl, tak bych jim nabídnul tuto možnost, ale samozřejmě nabízí tyto lidem, kterým je 19 let a přišli se učit jako na sociální školu pracovat s lidma. A jestli můžu ještě druhou, jestli byste víc rozvedl, že problém je možný řešit z úrovně nad tím, než byl ten problém vytvořen. Ano, to znamená trochu více nad tím zastavit, že problém je spíše možné řešit úrovně vyšší než té, na které byl vytvořen. To je velmi správná otázka. Jestliže je tvořen problém, je tvořen obvykle tím, že svět je duální. Nebo takhle, určitá úroveň našeho prožitku je duální. Ty, já, muž, žena, Sparta, Slávě, dobro, zlo. My hrozně často zapomínáme na to, že třeba u toho fotbalu jde o ten míč. Ten je jeden. No, on reprezentuje tu božskou část. A že jsou tam ty liney, ty reprezentují ty hranice. Jo? My na to zapomínáme. Jo? My potom se právě máme tu tendenci přiklonit se na tu jednu stranu nebo na tu druhou stranu. A samozřejmě, pokud jsme dostatečně naivní, tak si opravdu můžeme myslet, že my teda jsme ty bojovníci za to dobro. Vynikající je to, co říkal Osho, že boj za dobro je něco jako souložení za udržení panenství. My si nevšímáme těch vlastních rozporů. A proto na ně narážíme. Jo. Proto bude manželka narážet na svého manžela, když mu bude vnucovat svoje pojetí života. Manžel bude narážet na tu manželku, když jí bude vnucovat svoje pojetí života. Je to ta dualita. Na téhle úrovni se neděje nic, než pouhé střetávání, ať už názorové nebo vibrační. Je to jenom nějaký boj a jenom nějaká konfrontace. Případně útěk, ale to je vlastně totéž, protože člověk samozřejmě může nějakou dobu utíkat, ale stejně se nakonec stojí před tím, před čím utíkal, ale je to ještě větší. Že?
Takže ani to není cesta. Zůstává jenom pořád na jedné úrovni, kde se může přiklánět na tu nebo na onu stranu, ale řešení v tom není. Je v tom jenom zvěčněná dualita. Takhle je vlastně chápaný peklo. To je jako to hluboký trýznivý utrpení. Už Indiáni mluvili o tom, a Pythagorejci taky, že existuje takzvaný trigon. Tady to, o čem se teďka bavíme, je dvojka. Jo, ona vlastně tedy dualita, ona má každý den, když je to základní číslo v tom, jak je chápana, jsem si říkal, že někdy taky zkusím o tomhle udělat nějaké pojednání, každý to číslo reprezentuje určitý stav ducha. Dokonce ve starém středověku se ještě mluvilo o tom, že matematiku možná vymyslel člověk, ale čísla Bůh stvořil. Čísla jsou stvořený Bohem. Jednička je jednota a z té jednoty se vlastně větví ta dualita. Jo? Proto ta dualita je tato úroveň života, která vlastně nedává moc velký smysl. Potřebujeme přerůst pouhou dualitu do toho, čemu se říká trigon, tedy trojúhelní, a ono to vlastně znamená, že opustíme tuto vibrační úroveň a zvihneme svůj mysl nad tuto úroveň a z ní teprve můžeme uvidět ty dvě části, které se tam spolu perou. Uvidíme to ze zhora. Myslím si, že trigon bývá velmi často spojen za A s ohněm, to znamená s projasněním té situace, často za cenu afektu, a taky s odvahou. Vykročit. Jo, proto je to taky samozřejmě archetyp par excellence duchovní. Že trigon je vlastně propojení těch tří prvků, proto i pyramida má tady ten charakter a proto pyramida je spojená s ohněm samozřejmě. Je to ten moment, kdy se jako zjasní, člověk získá odvahu vykročit z pouhýho jaksi vězení duality a najednou sám na sebe se dívá trochu ze zhora. Já tomuhle říkám pracovní pohled na sebe sama. Najednou se uvidím ze zhora, dokonce ve snech se tady to někdy objevuje, když už člověk buď je toho schopen, anebo je k tomu nabádán u svojí duší, tak najednou máme sny, ve kterých vidíme sami sebe, jak nějak jednáme, ale zároveň to pozorujeme. Nejsme identifikovaní jenom s tou jednající postavou, ale sami na sebe se díváme, jak něco děláme. To je ten moment, ve kterém přerůstáme pouhou dualitu, ale jsme schopni podívat se na to ze zhora a tam, pokud se tam vlastně svým vědomím nastěhujeme, no tak potom můžeme ty problémy řešit. Že? Klasický problém, tady je dítě, tady je rodič, ale tady je dospělý. Jo, rodič jenom ví, jak věci mají být, dítě má hrůzu z toho, jak mají věci být, dítě moc dobře ví, jak jsou, ale vůbec neví, co s nima. A rodič zase říká, jak ty věci mají být, takže se z něj stává takový divný dozorce. Ale dospělý od dítěte zjišťuje, jak věci jsou, od rodiče, jak věci mají být, ale on to syntetizuje na tom vyšším stupni. Jo? Přijme tak, jak to je. A přestane to hodnotit, jo? Jak jsem o tom mluvil. Takže to je ten moment toho posunu do vyššího levelu. Jo? Samozřejmě, že kdybychom o tom mluvili dál, tak ten proces tím nekončí. Ani zdaleka ne. Jo? Naopak by se dalo říct, že tím vykročením ten proces teprve začíná. No, protože po něm přichází kvaternita, jo? Po něm přichází kvintesence, pak přichází sextil, jo? A tak dále. Jako ten duchovní růst pořád pokračuje dál, ale nemůže vůbec k němu dojít, pokud člověk nevykročí z té duality. Jinak je v ní prostě uvězněn. A je to, jak říkám, je to ty, já. Buď teda já nebo on. Vyber si. To je dualita, to je peklo dualita. Je to trochu srozumitelnější? Ano, děkuju. Já bych se chtěl zeptat, jestli ďábel je něco, co je součástí duše, čili něco individuálního, nebo to k ní přistupuje zvenku jako něco, co duše nemá? Já si především myslím, že bychom měli připustit, že stejně tak jako na planetě Zemi zažíváme den a noc, stejně tak i božství má svoje aspekty, které jsou světelné a má svoje aspekty, které jsou temné. Dokonce i ve starém zákoně najdete velmi zajímavý efekt, když totiž je na scéně stvořitel, tak tam není ďábel. Když je na scéně ďábel, tak tam zase není stvořitel. Ale vy je tam vidíte spolu, vlastně vůbec ne.
Ono to v divadle většinou napovídá na jednotu té postavy. No, to znamená, že bychom museli připustit, že skutečně na tom, že ten ďábel je ten první syn, ten nejlepší, něco je. A že je plnohodnotnou součástí božství. Dokonce, když jdete dál, doporučuji vám jednu studii, která se jmenuje, tuším, Mephisto a Androgyn. Je taky od Eliadeho. A on tam vlastně upozorňuje na to, že čím jdeme hlouběji do historie lidské mytologie, tak vidíme, že mezi stvořitelem a ďáblem existuje veliká sympatie. Dokonce jsou tak hluboké mytologie, kde jsou jednou postavou, kde mezi nimi není rozdíl. Bůh totiž je all, vše. No, teprve relativně nedávno, pokud se dá mluvit o nějakým nedávno v duchovním vývoji, se Bůh proměnil v toho, který mu říkáme God, tedy ne jako ten náš zpěvák, jako, má hodně daleko, ale ten dobrý, ale potom samozřejmě se začne chápat, že dobrý je světelný a špatný je temný a vznikne z toho totální zmatek. Jo? Jakmile lidi mají v těchto základních věcech zmatek, tak samozřejmě jsou velmi snadno manipulovatelní, protože se jim velmi snadno namluví, co je dobro a co je zlo, respektive každý sám za sebe je přesvědčený bojovník za dobro. Že jo? Já furt čekám na to, když za mnou přijde někdo a řekne, jsem největší svině na této planetě. Bojuju za zlo. Pak se na to těším, pak musím přehodnotit všechny své teorie. Zatím prostě jsem se s touhle, jakoby, že jo, anomálí fakt nesetkal, každý, všichni bojujeme za dobro. Akorát, že málo kdo víme, co to vlastně je, když se pak o tom začne bavit, pak teprve se ještě hádat. No, máš dobro pro tohohle něco jiného, než tamhle pro toho. Takže pokud bychom připustili, že ďábel je plnohodnotnou součástí celku, pak tomu začneme lépe rozumět. No, pokud samozřejmě jsme v té hypnoze, která říká, tohle by být mělo a tohle by být nemělo, tak jsme trochu mimo, protože se bavíme o něčem, co není. Když někdo řekne, tohle se nemělo stát, víte, kolik v životě se mě stalo věcí, které se neměly stát a všichni se staly? Jak je to nemožný? To vůbec nemělo stát a všechno to proběhlo. Jako. Jo? To znamená, že když se na to začnu dívat z tohohle úhlu pohledu, tak musím připustit, že spíše mým úkolem je naslouchat a učit se od toho celku. A znovu říkám, celek má jak světlý aspekty, tak temný aspekty. A mohu připustit, když se vrátím zpátky k tomu starému zákonu, že jestliže je tam hospodin, tak tam není had, a jestliže je tam had, tak tam není hospodin. A dokonce vám můžu říct, doporučuji vám, GT po této stránce je strašně zajímavý, protože vždycky, když dochází k té jakési debatě mezi stvořitelem a ďáblem, tak ta debata je velmi přátelská. Málo kdy jsem si všiml, dokonce i u Joba, Jung se na tím hodně pozastavuje, jak to, že Bůh se rozčiluje na Joba a to svinstvo, který tam dělá ďábel, ponechává úplně bez povšimnutí. Jako bez námitky vlastně. Přitom ten ďábel tam dělá to největší svinstvo. Jo, se jenom zeptá, co se děje. A Bůh ten by ho prostě rozmást nejradši. Ať proč se nerozčiluje na ďábla? No asi proto, že je jeho součástí, že jo. Takhle to teda vnímám já. No, je to prostě plno, je to podobné, jako kdybyste chtěli od svého otce, aby byl jenom hodný a jenom laskavý a aby nezuřil. No, aby nepráskl občas nějakou věcí jako v nějakém afektu. To je jaký blbost, že jo. Prostě toho člověka vnímáte jako kontinuální bytost, jak v jeho světlých aspektech, tak v jeho temných aspektech. Samozřejmě tady se bavíme o metafyzice, která se nás týká všech, ale má to velmi podobný charakter. Jo, je to trošičku srozumitelný. Ale jak říkám, my prostě jsme vychovaní v tom, že ďábel je hajzl. Jo, já mám strašně rád ten jeden vtip, vyprávěla mi ho zrovna právě, jsem tady ta paní soudkyně, co jsem vám o ní říkal. Jak anděl nějaký chodí po zemi a zašpiní si kabát a ďábel ho stáhne do pekla. No po zdvižení, že ho nebě, jako.
mají tam o anděla míň, tak tam volají dolů, jste nám stahli dolů anděla. No a my se fakt strašně omlouváme, to byl omyl. My jsme si ho spletli s hříšníkem. No dobře, tak nám ho vraťte zpátky, že jo. No, to je smutný, že to víte, že co peklo schvátí, tak to už prostě nenavrátí. A tam z toho nebe říkají, no tak se budeme soudit. A ďáblové říkají, a právníky vezmete kde? Rozumíte, je to spíš na nás, jestli budeme právníky nesnášet, anebo jestli si uvědomíme, že to, že třetina světových peněz běží na zbraně a třetina, mě to někdo říkal, já jsem schopný tomu věřit. Třetina světových peněz běží na zbraně, třetina, to jsou důchodci, jako, jak jezdí do světě, a třetina jsou advokáti. A myslím si, že tam, kde nejsme schopni se domluvit, tak tam se musíme soudit, že jo? Prostě. A budeme se zlobit na právníky, protože my se neumíme domluvit. Jo? To je, myslím, to, v čem je ten ďábel tak užitečný. Řekne, neumíte to, tak prostě. Indiáni říkají, cesta moudrosti, cesta nutnosti. Cesta moudrosti, taková, řekněme, lákavá, pěkná. Někam vede, dává ten smysl, ale většinou jdeme cestou nutnosti. Ještě můžu teda se vrátit k tomu, že ďábel je součástí Boha, takže když bych jako čerstvý konvertita tam zapojil Ježíše, tak Bůh obětoval sám sebe v podobě Ježíše, aby nás zachránil před sebou samým. To je strašně zajímavé, co říkáte. Bůh obětoval sám sebe jakožto Ježíše, aby nás zachránil před sebou samým. Skvělá otázka a můžu vám říct, že přesně tak to je. To je to jediné, co vysvětluje, proč smrt nějakého člověka může Boha smířit s lidstvem a lidstvo s Bohem. A mimochodem doporučuji vám, nevím jak čerstvému konvertitovi, ale zkuste to, přečtěte si od Junga Odpověď na Joba. To je teda famózní věc, kde on právě vysvětluje, když to hodně zkrátím, že právě vlastně přesně po dohodě Boha s ďáblem je pokoušený Job. A je tam ten problém, už od začátku to tam je, že Bůh říká tomu ďáblovi, jo, koukni na toho Joba, ten se poved. No a to ďábel nemůže říct nic jiného, než tak mi ho půjč na chvilku, já ho prověřím. BDS, nebo jak se... Já ho prověřím, já budu chvilku sledovat. Kouknu se mu tam někam, jako rudí. No a po chvíli na to, že jo, vlastně on myslím, že tam je jediný snad, co by od Boha jsme mohli očekávat jako laskavost, dělej si s ním, co chceš, ale teda na život mu nesahej. Takže on si s ním fakt dělá, co chce. Na život mu sice nesahá, ale chudák, který se tam válí v nějakých prostě dřevech ve špíně, všichni mu umřou, tyhle to, nikdo už s ním nemluví, jenom mu říkají, tak se přiznej si, že u tebe je chyba, že jsi udělal něco špatně, teď jinak by tě přece nemohli takhle pronásledovat. No. A on chodák to fakt neví, v čem teda to udělal špatně. A pak udělá tu věc, která je právě hrozně zajímavá. A myslím, že hodně souvisí s tím dnešním tématem. On skutečně se obrátí k Bohu a zeptá se ho, co to děláš? Já nevím, co děláš. Prosím tě, řekni mi, co děláš? No, vzhledem k tomu, že Bůh to zjevně neví, tak se rozčílí. Nevím, jestli se vám to někdy stalo. Když víte, co děláte, a někdo se vás zeptá, co děláte, tak mu řeknete, co děláte. Ale když nevíte, co děláte, a někdo řekne, co to děláš, no tak většinou vás to rozčílí. Že? Myslím, že v tom je ta reakce naprosto přirozená. Prostě Bůh se rozčílí, začne tam, zjeví se mu v podobě bouře, začne tam na křičet něco ve smyslu, jako kdy, ještě tam je totiž zajímavý, toho si všimnul. Že on mluví s Jobem, jako kdyby Job byl jakýsi archaický božstvo. Jako kdyby on byl takový ten starý, prastarý Bůh, no, ten, který ještě byl ten Elohim, no, ten, který ještě byl před tím stvořitelem. A říká mu, kde jsi byl, když jsem stvořil svět? Kde jsi ty byl? Jo, jako
zvláštní druh poměřování s něčím, s čím není možný se ani poměřovat, že jaký. A on to taky, mi se líbí, že Job zareaguje terapeuticky, neboť postřehne, že v tomto momentě hovoří s někým, kdo je nepříčetný. A tak přestane klást odpor. Řekne, kladu si prst na ústa. Kdo jsem já, abych vůbec tobě něco říkal? Muž se uklidní, no a odchází ze scény, pak se tomu Jobovi, že vrací všechny ty ostatky a tak dále. Tím to jakoby končí, ale právě ten Jung ve své odpovědi na Joba říká, že z jeho pohledu to takhle nekončí. On tam pak nesmírně zajímavě vysvětluje, co se potom dál v tom metafyzickém smyslu dělo, ale pokud bychom si to řekli hodně indiánsky, tak bychom řekli asi toto. Bůh odchází k sobě domů, zdá se, že všechno je v pořádku a nějak mu jako nechutná ten večer, protože si říká, moje vlastní stvoření, hnida, kus prachu u mých nohou, mi klade morální otázku, na kterou nemám odpověď. Není možný, že díky tomu utrpení, kterým prošel ten Job, se dostal morálně jinam. No, a to by potom vysvětlovalo, že aby morálně dozrál tam, kam dozrál nějaký člověk, tak musí okusit ten osud. A to je to, co vysvětluje to smíření. To je to, co vysvětluje vlastně, proč na sebe vzal tuto cestu. A samozřejmě, protože se bavíme o věku ryb, tak to muselo začít tím, že právě ďábel byl svržen z nebe, že jo, o tom se mluví v těch knihách svatých, ďábel byl svržen z nebe, a tím bylo odděleno to světlý a temný. A proto věk ryb v podstatě přináší jako první část svojí toho Krista, toho pouze světlého, ale potom přichází ten antikrist. Protože jedno bez druhého nemůže vlastně být. Jo. To je v podstatě to, ta základní lekce, kterou jsme poučeni jak v dějinách, tak v těch metafyzických dějinách. A i ten věk ryb je postavený tak, že jedna ryba je Kristus, bdící, světelný, a ta druhá je ta temná. To je ten antikrist, ale přivázaný jsou k sobě za ocas. Zase jsme zpátky u té jednoty. Jo, neboť jak světlo, tak tma se spojují v jednotě. Jo, my sice jsme tady lapený do nějakého boje, světelný člověk bojuje za to, aby všichni byli světelný, a temnej zase by nejradši všechno stáhnul do té temnoty, ale v zásadě jako to spojení, to je dobro. Takhle si myslím, že to je, ale naučit se to pochopit, to opravdu vyžaduje, řekněme, určitý druh nezaujatosti, protože jakmile to mám načrtnutý, jak mi to řekli ve škole, nebo já nevím kde, tak pak s ním budu mít vždycky problém. Že budu sám s cenzorem vlastního nevědomí. A to člověka nevede nikam jinam, než do nevědomí. V tomhletom smyslu. Tak se omlouvám, že jsem takhle... Dobrý. Díky. Ale říkám, doporučuji vám toho Junga, protože on tam má nesmírně zajímavý odkazy, jo, který já jsem tady vůbec nemohl citovat. Tak přátelé, ještě někdo má... Můžu poprosit, mezi krocením a domestikací. O, rozdíl mezi krocením a domestikací. Já jsem to vzal tak jo, jakoby jsem to čistě jenom konstatoval, ale pokusím se to teda víc vysvětlit. Domestikace začala někdy, říká se, že nejstarší domestikované, nebo zálezy domestikovaných zvířat jsou asi 8,5 tisíce před Kristem. Kdy byly první ovce nějaký domestikovaný. Ukázalo se, že když ovci vlastně zavřete do ohrady, a to tenkrát ještě nebyla asi úplně ovce, co to bylo divočejší zvíře, tak jí potom nemusíte lovit. Nemusíte vlastně stopovat a lovit a máte jí tam zavřenou a ona vlastně vám dá to, co potřebujete, jenom se o ní musíte trochu postarat. Jinými slovy, vy vlastně omezíte svobodu toho tvora, omezíte jeho volný pohyb. A samozřejmě zajímavý na tom je, že jakmile člověk začal domestikovat zvířata, tak začal domestikovat sám sebe. Přestal putovat krajinou, usazoval se a začal tvořit města a potom říše a potom ten svět, ve kterém žijeme my, jo. Ve kterém už jako pokud někdo v něm chce zůstat jako v tomhle smyslu úroky, tak má vlastně poměrně velký problém, protože nemá moc kde jako si užívat živočinu. Jak říkal kamarád, že chce, že je v Bruselu a snaží se procpat legislativně
aby každá země percentuálně měla část území jako divočinu, a že těm lidem ani tak nevadí, že by tam někde měli jako takovýhle území, ale slovo divočina nemůžou vůbec zkousnout. A nejsou vůbec legislativní nástroje, které by byly schopny integrovat slovo divočina. Proto všimli, u nás se taky říká bezzásahové území. Divočina se nepoužívá. To by byla moc velká divočina. Bezzásahové území. Takže v momentě, kdy člověk vlastně začíná sám sebe domestikovat, tak ztrácí takovou tu přirozenou divokost, přirozenou svobodu a musí se učit. Mě třeba bylo, překvapilo mě, že nějaký lidi před 30 tisíci lety zjevně měřili třeba 1,80 m, zatímco člověk ve středověku měřil 1,50 m. Já nevím, jo, takový to, jak jsme se museli vyrovnávat s tou domestikací, to trvalo vlastně stovky a tisíce let a mory indiáni neznali. Jo, a tyhle ty věci. To znamená, že domestikací skutečně přivazujeme svoje vnitřní zvíře za nohu a začínáme mu říkat, co může nebo nemůže, a dostává se do určitého omezeného prostoru a v něm se musí pohybovat. To znamená, že bude vlastně nemocný. Zatímco krocení, a má to ještě jednu výhodu, která v uvozovkách výhodu, já nemusím to, co domestikuju, nemusím poznávat, nemusím s tím navazovat vztah. Nic mě nenutí, no, ono mě to donutí zjistit, kolik těch hoven tam prostě je, jo, jak to mám vynášet, tak se to kydá a tak dále, ale nenutí mě to poznávat přirozenost toho, co domestikuju. Jenom to po stránce funkční, to ano, ale po stránce jaksi vibrační, to ne. Jo, a takhle si myslím, že se člověk vzdaluje i sám sobě. Zatímco, když něco krotím, tak tomu ponechávám volný prostor, volný pohyb a navazuji s tím vztah hlubokého vnitřního porozumění a lásky. Číňani třeba, řeknu zase příklad, ze kterého to bude okamžitě zjevný. Starý Číňani říkají, když vám, jo, a samozřejmě to nepoužívají, jako když vám uteče kůň, nebo oni říkají, když vám uteče kůň, ale myslí tím, když vám uteče žena. Takže oni říkají, když vám uteče kůň, tak ho nehoňte. Tím, že ho budete honit, ho jenom poplašíte a on se k vám nevrátí. Když zůstanete v klidu, tak se ten kůň vrátí, pokud je váš. Pokud ne, nevznikla žádná škoda. Já musím říct, že se snažím tohleto vysvětlit právě těm, od kterých utekl ten partner, nebo ta partnerka. A situace je velice obdobná tomu, co už jsem tady řekl. Ano, ale jak? No, takže to je ten moment. Moment toho krocení vlastně znamená, navazuju kontakt s tou silou, s tou mocností. Ten kontakt musí být plný jakýsi si porozumění, pokory a lásky. A potom dává smysl. Jo, potom člověka spíše naplňuje a ukazuje mu nějakou cestu. No, v tom je ten rozdíl. Mohla bych teda ještě se zeptat, dá se tady jako synonymum použít třeba ochočit? Nebo to zase krotit, ochočit, je to... Jak to vnímat? Víte, já jsem o tom taky totiž přemýšlel. A řekl vám, k čemu jsem dospěl, ale já bych se, netrouk bych si to nějak jako příliš publikoval. Ale mám dojem, že to může být něco mezi tím. Protože už když jsem před toho Exuperyho a tam ta liška mu přece říká, až si ji ochočí, tak mě trošku jako mi to šlo proti sestě, jo? Protože přece jenom já vycházím z takového přesvědčení, že když je tady nějaké slovo a to slovo je jiný než nějaký jiný slovo, takže za ním skutečně je skrytý jiný duševní nebo duchovní význam. A protože duše je neuvěřitelně pestrá, neuvěřitelně rozlehlá, tak jsem přesvědčený o tom, že krotit a ochočit je něco jiného. Jo? A jak říkám, dospěl jsem tady k tomu. Je to něco mezi. Na chvíli tě přivážu, pak tě se pustím. Chvíli tě mám rád, chvíli se ne. Chvíli tě rozumím, pak tě se nerozumím.
možná, že to je ten mezistupeň, jo? Možná, že nejdřív, když už ta naše duše je tak domestikovaná, tak možná, že nejdřív bychom ji mohli učit, ať je jenom ochočená, ne domestikovaná, a potom by třeba mohla být i Bůh. Asi si musí v tomhle najít člověk sám svůj vlastní režim vnitřní. Jenom, že to teď v sauně padlo, že když to nejde po dobrý, tak to nejde vůbec. To je možná. No, myslím, že je ten vrchol toho krocení. A je zajímavý, že to řekl tříletý chlapeček svojí mamince, když se na ně rozčiloval. Tak jestli to nepůjde po dobrým, a on jí řekl, jestli to nejde po dobrým, tak to nejde vůbec. Ale je totiž zvláštní, že v tom možná právě je ta moudrost těch dětí, kteří se rodí, že ten homo domesticus už prostě fakt pro něj tady není prostor. To, že to už jako tu planetu opravdu může jenom zlikvidovat. Ten homo domesticus už jako není kam dávat další ohrádky, není kam dávat další ohrady a další prostě ty on to není už kam dát. Jako, jo. Takže zřejmě nezbyde, než skutečně se vracet zpátky k nějaký původní svobodě a divokosti. Tak má ještě někdo něco? Čo já cítím, že jsme naplnili penzum. Ano? Já jsem můžel každý den pro to, abych mohl sobě toho ďábla rehabilitovat. Já jsem se dobře slyšel. Co můžete dělat každý den pro to, abyste v sobě mohl ďábla rehabilitovat? Tak já vám na závěr řeknu historku. Jo. Já jsem, jak tady Milan zmínil tu saunu, mě se občas dělo, teď už se mi to tolik neděje, ale občas se mi stávalo, tady to je historka stará nejméně 15 let až se díl, že jsem prostě vyšel z té studené vody, já chodím do sauny, kde je jako nebe nad hlavou a občas jsem měl dojem, že tam dochází k nějakým opravdu jako duchovním zřením. Dokonce i moje dcera, který tenkrát byla asi 12, tak mi říkala, přišla domů ze sauny, byla úplně taková zaražená a já jí říkám, co se ti prosím, kde stalo? A ona říkala, já jsem viděla, že jsme strašně malinký a zároveň jsme hrozně veliký. I ona v té sauně měla takovýhle, vlastně to nevědomí, jo, se tam nějakým způsobem manifestovalo. No a mně se tam tenkrát stalo, že jsem vylezl z té studené vody a měl jsem dojem, že jsem tak vyladěný, že ten božský hlas mohu vnímat úplně přímo. Byla to moje, takhle jsem to prostě prožil v tu chvíli. A položil jsem otázku, která byla pro mě úplně logická. Zeptal jsem se, kudy vede moje další cesta. A odpověď byla velmi rychlá, přijmi ďábla do svého srdce. A já, protože jsem neměl s tím pochybnosti, že by tam bylo něco v nepořádku, tak jsem to rovnou udělal. Teď jsem jako tam někde seděl, takhle jsem trošku jako meditoval, jsem cítil, jak na té auře se to takhle různě jako překlepává, jako kdyby něco tam butovalo, nebo co já vím, co prostě, co se tam dělo. A celkem jako v pokoji a v poklidu jsem přišel domů, lehnul jsem si a měl jsem krásný, klidný spánek. V pěru bydlel jsem tady na Vinohradech, ve Vinohradský vodárně. V 6 hodin ráno, byla neděle, v 6 hodin ráno, zvonek. Ptám se, kdo to je, tam ožralý blábol prostě, tak jsem šel spát dál, ale už spát moc nešlo, protože jednak to furt zvonilo. A jednak se začaly ozývat šilný rány, jako já jsem bydlel ve čtvrtém patře poměrně vysoko a tam dole v tom přízemí někdo kopal do dveří prostě, jako smyslu zbavený. A já jsem vlastně koukal takhle z okna, viděl jsem, že prostě chvilku to vždycky kope, chvilku ne, a když to nekopalo, tak se ožralej nějaký člověk, takhle potácel v silnici, snažil se zastavovat auta, které ho objížděli, a potom zase kopal do těch dveří. Já jsem zavolal na policajty, řekl jsem jim, co se děje, oni jo, my tam někoho pošleme. Další půl hodinu se nedělo nic, kromě toho, že se stupňovaly ty rány. Tak jsem tam volal pak ještě jednou, a pak ještě jednou, ale oni teda nereagovali. A najednou rány stichly. Já si říkám, co se asi stalo? Otevřel jsem dveře na chodbu a slyším
Přesně, já nevím, jestli znáte rychlý šipy, ale takhle jsem mohl cítit ten Jan Tleskač, když ten M takhle za ním šel. Tak jsem zavřel ty dveře a vidím takovýho prostě chlapa, takovýho mažňáka právě. Popřel se o ty dveře úplně, skoro se prohnuli. Pak teda funěl tam, pak šel ještě kousek nahoru, tam je ještě takový mezipatro, kde jsou dvoje dveře, jedny byly od mojí pracovny, jedny byly od cesty na půlu, ty obě byly zamčený, slyším, jak se to lomcuje, a zase se vrátil, zase jako popřel ty dveře, chvilku jsem nalomcoval, a pak šel dolů. A já jsem zavolal policajty a řekl jsem jim, volám vám, po čtvrtý, já mám doma sekeru, ten chlap už se mi tady opírá o dveře, s ním lomcuje, a jestli se tady začne dobývat, tak poteče tady krev a je to vaše věc, protože já vám volám už po čtvrtý a vy nic neděláte. A než ten chlap došel dolů, tak tam stálo policajský auto a tam ho naložili. Tak jsem se šel dolů podívat, co to jako je za záčil, co to bylo. Ten chlap, já jsem ho v životě nikdy neviděl, nevím, jestli on mě viděl nebo ne. Jo, a to ještě musím říct, jo, že zajímavé na tom bylo, jak ten ďábel fakt pracuje skvěle. Že soused z prvního patra, který taky samozřejmě slyšel ty rány, z nějakého důvodu nabil dojmu, že se mě to týká. A ve chvíli, kdy byla pauza, tak běžel vodem knu ty dveře do toho baráku a zase se schoval v baráku. No a proto on takhle mohl jít jako nahoru. A když já jsem se šel dolů, mluvil jsem s těma policajtama, tak tenhle ten vožralý prostě nějaký Ukrajinec, nebo co to bylo zač. To vypadalo, že převrátí to auto, on takhle, to se začalo hejbat prostě, skoro se zvedaly ty kola. Jak gorila prostě, takhle s tím lomcoval. Jsem si říkal, bože můj, co to je? No a intuice mi řekla, to je ten ďábel, který si přijmul do svého srdce. Už tam má cestu a může pracovat. A já jsem řekl, takhle vnitřně, fajn, já nebudu svoje srdce uzavírat ďáblovi, ale takhle se bavit nebudeme. Tohle není ta forma, kterou já bych považoval za rozhovor. A pokud teda jako si myslí, že by to šlo takhle, tak já dopředu říkám, že mě se to netýká. Já se tak tohle účastnit nebudu. Jako takovýhle jako věci. No, načež mohu říct, že už nikdy v životě jsem se nedostal do této situace, takovýhle podobný. A když jsem naposledy mluvil s ďáblem, tak to bylo v době, kdy jsem vlastně, to bylo to 10 let, kdy jsem odcházel od rodiny. Bylo to velmi nepříjemný období, protože jsem měl dvě malé děti a fakt jako vlastně my jsme se s ženou dohodli, že spolu prostě žít nemůžeme a aby ty děti měly pohodu, tak prostě se rozejdeme. A já jsem s tím vnitřně bojoval. Navíc jsem věděl, že jestli jako se jí nepřizpůsobím, to znamená, nebudu plnit ty zakázky, které mi dává, takže se to stejně neuklidní a tak jsem prostě nevěděl, co mám vlastně dělat, tak jsem si řekl, že se teda nepřizpůsobím, ale zároveň jsem věděl, že když se nepřizpůsobím, takže to je konec toho vztahu. A v tu chvíli ve snu přišla bytost, působila na mě jako teda Bůh, měl jsem fakt dojem, že to je Bůh. A říkám, ty jsi Bůh. A on, jsi to poznal, to je dobrý. A hned mi ukázal, takhle já dělám s ohněm, takhle s vodou, jo, takhle to jako dělám, podívej se, takhle proměňuju vodu v oheň a oheň ve vodu a v zemi a tohle ty živly, takhle s tím jako pracuju. Velice působivá ukázka. A pak mi říká, no a co ty teda teď uděláš v tom svém životě? A já jsem říkal, jako, jak to myslíš, jako v tom vztahu a takhle? No, to mě přesně zajímá, co teď uděláš. A já říkám, no, půjdu za svým srdcem prostě. A on říká, hele, nechci ti do toho mluvit. Znáte určitě, že jo? Nechci vás odtahovat. Nechci vám do toho mluvit. Nechci vás nějak manipulovat, takže nechci ti do toho mluvit. Ale já na tvém místě bych podřídil se potřebám té rodiny. Teď jako, když mi to řekne kámoš, tak o tom budu přemýšlet, ale tady mi to říká takováhle figura prostě. Pro mě fakt poměrně dost takový významná. Bůh. A já jsem teda zrekapituloval celé to svoje rozhodnutí a řekl jsem mu, prosím tě, nezlob se na mě, že ti to řeknu takhle, ale já prostě fakt si to udělám po svým.
A on řekl, hele, je to tvoje věc, já ti do toho mluvit nebudu. A když jsem pak uvažoval o tom snu, tak jsem nemohl dospět k ničemu jinému, než že to byl ďábel, s kým jsem mluvil. Protože jednak stvořitel jako takový by se mě nepotřeboval ptát, ponáč ten by to věděl. Ona ta otázka vlastně ani nebyla otázkou, ona byla spíš manipulací, že jo? Ona byla spíš jako sugestivní, protože zároveň tam byl právě ten návod, jak by to jako mělo být. A zároveň to byl ten demiurg, to znamená ten, který dělá ty věci, který s nima fakt pracuje, což je jeho úloha. Takže já jsem si nakonec řekl, že to pro mě bylo velmi užitečné v tom, že mi to pomohlo uvědomit si, co opravdu chci a nechci. A za druhý, že ten rozhovor byl přátelský a velmi slušný. Nikdo mi nevykopával žádné dveře. On jenom přišel, nabídl, přišel se svou nabídkou. Korektního vztahu. Ale jako tím to vlastně skončilo. Takže je to trochu srozumitelné. Toto je možné dělat. Jo, prověřovat vlastně, co člověk chce a co nechce. Tak jo, tak já, přátelé, se domnívám, že penzum je naplněno, ale možná doplně někdo, kdo má jiný názor. Pokud by to tak bylo, pak klidně ještě má tu možnost do toho vstoupit. Tak já mám ještě jednu otázku k tomu zvu. Jak si objel ten výklad, robím za někoho trbarskou prácu, potřebujeme se nějakým způsobem ozvat, že teda to není, jakože stavit si nějaké hranice. Či můžu teda použít toho diabla, to znamená zlo, jakože zlo mu povedat, že prostě sorry, ale to není jakože tvoje věc, to není na můj písom. Ale potom já se tím zlom samozřejmě sám stávám. To znamená, vy to berete tak, že v momentě, kdy máte vstoupit do situace, která vám nevyhovuje, řekněme energicky, odmítnout, říct to ne, říct ne, takže vy sám se stáváte tím zlem. Tak to teda se omlouvám, ale budu muset ještě chvilku to ošetřovat. My máme ze zvláštního důvodu, a je to asi ta indoktrinace těch posledních 2000 let a zřejmě ještě delšího vývoje, zvláštní přesvědčení, které už jsem tady načrtnul, že temnota rovná se zlo a světlo rovná se dobro. Ve skutečnosti je tomu tak, že dobro je harmonie mezi světelností a temnotou. Co je ta temnota? Temnota je energie, vždycky nejsilnější symbol od jak živá, je rovnoramený kříž. Představte si, že dokonce i křesťani zhruba 15. možná 14. století preferovali rovnoramený kříž. Jo, s gotikou potom nastupuje vlastně protahování tohohle kříže, přijetí toho římského typu kříže. A vlastně posílení této energie, která se říká světelná, jo? Je to ta platonská zůru, procitnout, jako. Ale zároveň je to energie, která spí, která prostě je prostě temná, jo? Jako je opačná, má znaménko mínus, ale znaménko plus z toho mínus vzniká tím, že se k němu přidá to světelný, to bdící, ale to mínus se neškrtá, to nemizí, to tam zůstává. Ono se k tomu jenom připojí. Jo. Tím pádem vlastně, kdybychom chtěli jako si to lépe představit, tak prostě, jak říkal Jung, žádný tvrzení nemůže být braný jako platný, pokud k němu rovnou nepřipojíme jeho negaci. Proto paradox vyjadřuje vlastně jako celistvost. Když hejbnete rukou, tak některé svaly jsou napnutý, ale některé se musí povolit, jinak byste tou rukou nehejbli. To by nešlo, jo? Taková to souhra panuje ve vesmíru, kdy se pořád doplňuje yin a yang. Pořád se doplňuje temná energie s tou světelnou, ta tvrdá, rovná, pronikavá, s tou, která přijímá, absorbuje. A protože toto spolu dohromady spolupracuje, tak tomu se říká dobro, to je dobro. Je to spolupráce dvou protikladných sil. A my, když do toho vstupujeme, tak vlastně ignorujeme tuto harmonii a říkáme, že by to mělo být jinak. Tedy
to dobré nahrazujeme správným. Jo, my říkáme, ne, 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 takhle by to nemělo být. Správně by to mělo být takhle. A proto vlastně vytváříme prostor pro zlo, který potom vstoupí do našeho života, aby nás ubezpečilo o tom, co je dobré a co je jenom správné. To znamená, když řeknu to úplně prostým způsobem, jestliže jsem schopný žít v dobru, tak to právě znamená, že klidně řeknu někomu ne, ale vůbec mě nenapadne, že by to mohlo být zlý. Co je na tom zlý? Jo? Zlý je to v momentě, kdy jsem přitom třeba rozuřený a moje emoce se mnou cloumá. To je zlý, protože nejsem sám svým pánem. Ale pokud úplně v klidu někomu řeknu, ne, sorry, to takové jako, to ne. Ty si dělej, co chceš, ale se mnou nepočítej v tomhle ohledu. No tak to jsem v jiné situaci. To přece nevytvářím žádný zlo. To jenom se chovám ve smyslu rovnováhy toho, co je světlé a co je temné. Protože i temné věci, jak už tady bylo řešeno několikrát, patří k našemu životu. Ale pokud například právě se začnu chovat jenom v souladu s tím, co je správné, a ignoruju realitu, tak vzniká disbalance a to je zlo. Zlo je moment, ve kterém jsou věci vlastně jednostranné. Jung pořád opakuje, duše pro duši není horšího jedu, než je jednostrannost. Jednostrannost zapomíná na to, že ten chudej má svoji pravdu, že žena má svoji pravdu, že dítě má svoji pravdu, že prostě, jo, rozumíte, že jako všichni svým způsobem mají svoji pravdu a proto je to relativní, prostě. To je na tom hezký. Samozřejmě my neradi připouštíme, že i naše pravda je relativní. Jo, ale tím, pokud to připouštíme, tak se dostáváme do toho, co je dobrý. A v životě nemusí přicházet zlo. Přijde vždycky v tom momentě, kdy jsem na tohle zapomněl a vlastně, jednoduše řečeno, choval jsem se své volně. Bez naslouchání jak vnějším, tak vnitřním světům. A hledání balance mezi nimi. Proto se mi líbí, i Číňani to říkali, člověk by měl uvažovat, nemusí přemýšlet, ale měl by uvažovat. Uvažování vlastně znamená vyvažování. A uvážené rozhodnutí má větší smysl než neuvážené. Jo, v tom je ten rozdíl. Takže jak říkám, klidně říkejte ne. Ale jestli to máte jako Milan, jak to řekl, to se mi taky líbí, když cítím, že jsem rozrušený, rozčílený, tak nemusím říkat ani ano, ani ne, prostě taky nevím, nevím, je taky dobrý. Mám plný právo nevědět. Tak jo, tak přátelé, teda musím smeknout před vaší trpělivostí a houževnatostí. Moc děkuju, že jste se dneska účastnili toho večera a nám všem přeju, abychom si z toho odnesli to nejlepší, co je možné. Mějte se moc krásně. Zakončit takhle harmonicky, melodicky tohle krásné pojednání. Moc děkuji Pierovi, Milanovi, Dobešce a vám, že jste přišli. A myslím si, že máme zase co zvažovat, co mladším uvažovat. Pro mě vrcholem přednášky byl citát toho tříletýho kluka, už to nejde po dobrým pokud si chcete odníst něco, kromě toho povídání z dnešního večera, tak před sály jsou Pierovy knížky, CDčko Písně dohod a CDčko Zajány, Cesta do srdce, s nástroji, které jsem tady zmínil a které jste slyšeli. Sedíte si na letáčcích, na letáčcích, kde je program Dajány do konce roku, takže vás
rádi přivítáme Dajáně na nějaké další akci. Pokud byste chtěli vědět nejdříve příští termín přednášky Pierovi a téma, které vznikne, tak na webu dajana.cz to najdete, nebo když tam zadáte do záhlavy svůj mail, tak vám jednou za čas, nejen často, jednou za měsíc zhruba, přijde nějaký pozdrav Dajany s novinkama, co se chystá. A no to je asi všechno. Poslední, co mě velmi zaujalo a co bych, na co budu myslet, je, abych miloval svůj budík, který si sám řídím. Děkuji moc, že jste přišli.